Dnešním hostem podcastu u Kulatého stolu je Tomáš Peleška, příslušník policie České republiky, který byl dvakrát vyznamenán medailí za statečnost. Dobrý den. Dobrý den, já vás zdravím, pánové. Dobrý den. Vy jste aktuálně sloužíte u kriminální policie, ano. ale nejdelší část se sloužil u pohotovostní motorizované jednotky. A když můžete takhle teď srovnat tyhle ty dvě pozice, tak v čem se konkrétně liší ta náplň práce pro Člověka jako jsem já, vlastně, který o tom nic moc neví. Jasně. A ten rozdíl je, když na první pohled je v tom, že samozřejmě kriminální policie pracuje v civilu. To je asi nejzásadnější na PM. Je jste v, za, v, té, v té vlastně uniformovaná policie, na první pohled je očividný a aby, chtěný, abyste byli viděni, že jste policista. A na kriminální policii samozřejmě spíš žádoucí, abyste nebylo rozpoznat, že jste policista. To je, to je první důvod. A ten právní důvod, nebo ten, ten, ten důležitý, tak na poutovosti vlastně motorizovaný je něco, já tomu říkám, že jsou to takový... MMA zápasníci, uh, policejní, kteří si mají, jsou vysíláni na místo jako první, zejména na linku 158, měli by si poradit se všema těma věcma, které tam jsou, zejména kde už jsou, je možné zadržet pachatele nějakého trestního činu nebo přestupku a měli by si poradit i třeba s takovou první pomocí nebo dopravníma nehodama, různýma živalýma pohromama, což kriminální policie vlastně nedělá. Kriminální policie přijíždí až ex post, až když je to vlastně v podstatě jakoby v běhu, a je to pro ní, padá to tam nějakou trestní sazbou, to znamená, jedná se o trestný čin a ne o nějakou přestupkou zážitost, kterou kriminální policie neřeší, tak teprve přijíždí ta kriminální policie podle jednotlivých problematik, jak se tím zabývá a přebírá si tu práci pod sebe. Hmm. Tak můžeme začít klidně tou pohotovostní motorizovanou jednotkou. Tam si myslím, že to je tak jako asi posluchačsky a divácky nejzajímavější, protože tam je vidět hlavně ta akce. <koh> jaký nejčastější případy, konkrétně třeba tady v Praze, se řeší? Jasně, tam je to hrozně různorodý. Jo? Vždycky je to takový podle různých období, podle různých časových náročností. Dost často jsou to samozřejmě různé hrvačky, domácí násilí a jezdíte od úplných jakoby drobností, jako jsou revizoři a krádeže v obchodech, až po vraždy, krádeže aut, loupání, loupežní přepadení znásilnění. Jezdíte prakticky vlastně na všechno, kde je možný chytnout toho pachatele. Tady v Praze to samozřejmě se odvíjí podle dne, ve dne nebo v noci. Ve dne to jsou často věci, kdy jezdíte už většinou pozdě, protože to jsou vloupání do, dobytu, to se převádí většině dělá přes den, nebo jezdíte na napadení nebo takovéhle věci. Přes den je to relativně klidnější, ale dost často to může být například, že najdete kradený auto nebo nějakou jinou zážitost v noci, tam užívají právě ty ty živili trošku jiným způsobem, takže tam už se právě hodně ty hrvačky, ujezdy kradených autopodů. Je na to líbí vidět, prostě je tam menší provoz, je na to prostě líbí vidět. A ty kolegové, když prostě nějakým způsobem nemají žádnou ani tísnou volání, tak takzvaně my to říkáme lidsky. Teď to říkám lidsky svými slovy, jako loví sami. Jo, vyhledávají, nebo měli by vyhledávat tu trestnou činnost úplně sami od sebe. A tam samozřejmě jsou důležité ty znalosti, ty problematiky, ty místní znalosti, toho, co tam v tom svém obvodě máte, spolupráce s lidma a i toho, že jste třeba už někdy někoho v minulosti za něco sebrali a ten člověk vám tam zase řídí, třeba byť předtím byl chycený třeba pod Drog, což je mimo jiné jedna z nejčastějších ty kon, nebo trestných činů, který jakoby dělají a to je jízda pod Drog. Mm. Ten alkohol je bych řekl dneska až na druhém místě. No. Já jsem zrovna dneska viděl <kli> zprávu, která vyšla na týdenník policie o tom, že právě taková jednotka zasahovala v domě, kde ucházelo COčko z karmy a zachránili tam právě nějakého kluka, který se nadechal vlastně tohle toho plynu. A tak si říkám, proč tam byla ta policie, protože tam nebylo to, že by měli do, do chytit nějakého pachatele, tak to bylo, protože prostě zavolala, ta paní zavolala první policii a, a pak až třeba tu záchranku? Ta policie se na tyhle místa volá vždy. Jo, lidi si mm. představíte, že tam zasla karma, mm, ale stejně tak to mohla být třeba pokus o vraždu, že někdo to umyslně utnul. Takže ta policie tam musí být vždy. Jinak kvůli tomu, aby když už tam nějakým způsobem uh, toho, toho pána odvezou, ať už je živý nebo mrtvý, to je jedno, tak musí zajistit místo toho činu. Pak přistoupí uh, celá ta mašinéria to ohledání toho místa činu a podobně. Ale stejně tak, jak jsem řekl, může zachránit lidský život. Ty mobilní hlídky, které jsou venku, jsou zpravidla rychlejší než sanitka a hasiči, opravdu v většině případů jsme na místo přijeli my první a i za to mám vlastně ty medaile, že jsem tam byl dřív a měli jsme s kolegama tu odvahu tam vlézt, i nasazení vlastního života a tohle vlastně dělaj, dělají ty kolegové. Jo, tam už je o vteřiny, tam už jako hmm. počkat tři minuty na to, už může být prostě zkrátka jen už je Nikdo vás tam nemůže donutit násilím, to je skutečně na rozvaze těch kolegů. Můžete popsat ty dva případy, za který jste dostal to vyznamenání? Můžu, no, oni už jsou tak jako omílený, ale ve v podstatě to bylo za porovnou věc. Taky to nebylo o tom, že bych někde za po někom stříhal, nebo to byly to obě dvě za vytažení lidí z hořícího domu. Jednou to byl nějaký panelový byt někde na Praze 10, už si přesně nepamatuju tu ulici, a tam byla paní s pánem, paní, my jsme vykopli dveře, přesně si nepamatuju, že to opravdu spoustu let zpátky uh, s kolegama, pamatuju si, jak jsem se tam polýval vodu, abych mohl běhnout pro pána, protože paní měla popálný ruce a pan tam ležel někde v té chodbě za těma prvníma, jestli víte, jak jsou ty panelové domy, hmm. jak mají tu chodbičku, jo. tak tam byly prosklené dveře a bylo vidět, že tam je, tak jsem se akorát přikrčil, vykopal jsem ty, ty prosklené dveře a vytáhnul, jsem se sice pořezal, ale dostal jsem toho nejhoršího, ale vím, že jsem tam se musel někde nadechnout a že to bylo strašně pálelo ten vzduch, jo, že jsem z toho udělal úplně zle. Takže pak mě právě s intoxikací a asi jsem nevypadal hezky, když jsem koukal, jak, když mě vytáhli ven a, vypadal, a, nevím, jak jsem vypadal, ale asi hrozně, protože všichni na mě vyvalili oči od těch hasičů a už jsem do sanitky, tak asi to byl blbý, no. ale já jsem se cítil dobře, než jsem v sanitce nějakým způsobem usnul a probudil jsem se v nemocnici, takže, takže, to asi nebylo úplně OK. A ta druhá, protože samozřejmě já jsem se od té doby poučil, paní přežila, pán teda na zásadky zranění už bohužel zemřel, což mě mrzelo. A ta druhá situace byla velmi podobná asi v rozmezí 9-10 let potom, ale tam už jsem věděl, že se mám přikrčit dít po čtyřech. Jo? Už, už, jsem samozřejmě před ten výcvik dřív takový nebyl. My jsme neměli, co máme dělat, nikdo nás na to, nejsme hasiči. Že? A stejná záležitost, to bylo se na Praze 8, a tam zahořela nějaká, nějaký byt, který se pronajímal, jestli to bylo nějakým Ukrajincům, těžko říct. A on tam ve v podstatě ztratil vědomí s tou pamutovou lahví, kterou se snažil dostat ven tak ztratil jeden chlap vědomí, tak my jsme ho vytáhli a uh, úplně ode a venku jsme ho teda oživovali, že ten už byl, ten už byl to, takže tam asi my jsme se báli, jestli tam není ještě něco jiného, co by mohlo explodovat a nakonec ne, takže, takže to byla obdobná záležitost, ale tam už jsem neměl nic, tam už jsem věděl, jak na to mám jít a když jsem potom začal dělat instruktora služení přípravy, tak jsem všechny tyhle informace začal předávat a začal jsem chápat, že budeme muset velmi rozšířit nejenom o ty policejní věci, ale i o ty záchranářské věci. Ať je to záchrana tonoucího, nebo právě pohyb v hořícím domě, nebo jakákoliv věc, například syn jako CO, CO2, protože to jsou věci, na které jsme neměli nikdy žádný vybavení. A ve v podstatě, když, než přijdou hasiči, můžou tam být dřív samozřejmě, ale oni mají velký auta. Jo, mají nějakou, nějakou prodlevu, než dojedou. Ten rádius. My jsme venku a nejenom PM je, ale oddělení hlídkové služby, místní oddělení tady v Praze. Jsou venku pořád většinou, když nemá nějakou pauzu na, nějaký zpracování nebo něco. Tak oni tam můžou přijet během minuty, jo, když jsou kousek. A pak je to na nich, aby si poradili. Takže hmm. já si myslím, že to, že se nějakým způsobem dovybavuje ta policie, je naprosto správný směr. A jen, můžu jenom ještě k tomu, ten pán se snažil tu lahev pro pan Butenou dostat ven, aby to jako nebouchlo, když ano. tam začalo hořet. Uhum. Že ještě vlastně člověk dokáže přemýšlet na věc? věcma. Většinou lidi prostě utečou, aby se zachránili já, sám já, já. Sami sebe. Já si nepamatuji, jestli měl mezi nohama nebo vedle sebe. Já vím, že nás to docela děsilo, protože ty knoty hořeny jsme. Já samozřejmě nejsem odborný na, na problematiku hoření pro pambutonové hlavy, jestli může, nemůže explodovat. Pak mi samozřejmě hasiči poučili, že to tam musel nějaký čas být a na žhavice to. Do, o, dobře, tak asi úplně nějak extrémní akutní nebezpečí v tu chvíli ne, ale myslím si, že o dalších 50 minut už asi ano, protože když jsme pána vynesli, kluci ho začali oživovat, já jsem vyběhl zpátky, tak už to bylo všechno v plamenech. Hmm. vlastně nikdy nevíte, já ty hasiče v tomhle fakt obdivuju, jo? protože oni to taky neví. Oni taky tam přijedou a ve v vůbec netuší, co jdou hasit. Ty informace máte přesně nula. Jo? Nějaký byt nebo barák jo? a vlastně nevíte, co tam všechno může exportovat. třeba, kom, jak zemřeli ty hasiči, jak tam exportoval ten plyn to je, no jsou opravdu i hrdinové. Jo, tam prostě, oni tam šli opravdu a věděli, do jakého rizika jdou a stejně se neotočili zády. Já myslím si, že tyhle lidi jsou extrémně nedocenění. Jsou tyhle dva případy ty nejnebezpečnější, kde vám šlo jako, kde jste byl nejblíže nějakému těžkému zranění? Ten první případ vlastně, jo, protože tam jsem s ním dlouhodobý problémy s tou intoxikací, tam to nevypadalo dobře. Já jsem totiž vůbec netušil, že když vdechujete tady ty ty z polodiny, že s vám může udělat voda na plících a že se vlastně můžete jakoby utopit, to jsem vůbec netušil. Hmm. A jako, nikdy jsem se o to ani nezajímal, takže to, ale těch případů byly opravdu desítky. Desítky jakoby případů, kdy jste na něco přijeli, a, ať už do vás najížili auta, a tahali na vás nože, sekery, nebo na vás vytáhli střelnou zbraň, takže tyhle věci, co se dějou, nejsou za pám moc častý. Jo, ani v našich podmínkách zatím nejsou, nejsou moc častý, takže ale ty případy byly za ty roky určitě hodně. A nějaký případ, který vám utkvěl, hlavě, ne, protože by byl nebezpečný pro vás, ale tím příběhem třeba té oběti nebo někdo, se kterým jste tam přišel do styku a pak jste zůstal ještě v kontaktu i po tom případu? A to se mi stalo ale mimo policii. Mě, já nemůžu úplně moc mluvit o těch případech policejních, má to prostě podlíha nějakému nějakému způsobu jakoby utajení, hmm. takže bez povolení nadřízených. Ale tenhle jsem případ, který bych řekl, se mi stal v civilu, tak ten vám říct můžu. A to byl případ, kdy jsem bydlel v, v, Milovicích a tam se stala těžká dopravní nehoda prakticky před mými očima, kdy vyjížděli od nás, od těch domů, vyjížděl a srazil to auto a napállo vlastně auto s holkou a starším pánem. Tak já jsem okamžitě rychle hodil psa do té naší strážní můjky, co jsme tam měli, poprosil jsem souseda, přivedl lékárničky, vytáhli jsme pána, co teda jako to naboural, co teda nespůsobil tu nohodu, ale jeho pohlavní, ten byl v pohodě. Vytáhl jsem tu mladou holku, tu jsme dali do protišoky, podoba a měla od pásu okra odlačený hrudník ale byl by na to dopadl ten pán, který to řídil, který vlastně tím nárazem, jak explodovali ty uh, boční okna, tak mu to prořízlo tady celou tu ruku, a o, měl ještě vnitřní zranění. Takže když vlastně já jsem tam byl a byl ještě v nějaký koši, tak jsem si vzal nějaký rukavice, co mi tam přinesli z té tak jsem do toho vyložně nadspal všechny ty, všechno, co jsem měl a za, za, zatlačil jsem to tlakovým bodem. Mm. A že pak jsem se šel, že mu tvrdne břicho, což se vlastně pak potvrdilo, když ho odvezli, že měl krvácení do dětiny příští. Pan to ale přežil, a stala se taková zvláštní věc, že na místo přijel, myslím, syn toho pána a otec té dcery. A já jsem samozřejmě okrem toho telefony by potřebovali potvrdit, jak se to stalo, jo, aby prostě nebyl nějaký spor prostě nesmyslný. A tím jsem to jako uzavřel, nikdo se mi neozval, tak jsem to neřešil. A asi po šesti měsících mi prostě volal číslo neznámý, kde mi tenhle ten pán děkoval za záchranu vlastně dcery a táty s tím, že by chtěl přijet, jestli může. To jsem Řekl, jasně, přivezl mi tam nějakou flašku, nějaký 12. čivasky, jako poděkování řekl mi, že táta byl v komatu, ale že se pak probudil a, a že ve v podstatě pravděpodobně díky tomu prvotnímu zastavení krvácení to jako přežil, tak to mě upřímně jako hodně hřálo srdce. A obrovný případy, které byly u policie, které nechci zmiňovat, prostě z nějakého důvodu, jo, měly pro mě větší jakoby váhu to poděkování těch lidí, než nějaká finanční odměna, jo, ta finanční rumina taky není špatná, zase nenalhávejme, hmm. ale to, když přijdou ty lidi, kteří se to týká buď sami nebo jejich rodina a poděkují vám, tak neznám kolegu, kterýho, nebo kolegyni, kterou by to nepotěšilo. Jo, tam si uvědomí to, že jste jako někomu pomohli skutečně. A to je prostě, to jako hřejou u toho srdíčka hodně. To je příjemný. Hmm. Můžete dostat tím, že vlastně policista je ve službě 24 hodin denně, nebo měl by být v pohotovosti 24 hodin denně, tak můžete dostat medaily i za takovouhle věc, když jste právě v civilu? To netuším. Jestli to je jako vůbec možný. No? Mm, netuším. Ne, opravdu nevím. Nikdy jsem se o to nezajímal. A hm, jestli se třeba někdy ještě něco pobere, tak vám pak dám vědět. Ale teď <laughs> jako fakt nevím. <laughs> nevím. Jsou tyhle ty případy, kdy zasahujete v civilu? Nechci říct častý, ale stalo se to víckrát, že jste šel takhle, nebyl jste v uniformě a viděl jste nějaký případ, kde jste prostě musel zasáhnout. Přiznám se, že teď dlouho ne. Dlouho ne. Já jsem tam přijel určitý poopatření, aby to nebylo tak, protože všeho se přejíte a pracovat i mimo práci je prostě strašná schizofrenie. Už pak lezete lidem na, na nervy. Takže já všude jezdím autem, takže moc se mi to neděje. Ale když se mi to začalo dít, nebo i teď děje, tak je to většinou do městský hromadný dopravy kdy jsem třeba zažil, jak tam prostě nesmyslně skopali nějaký tři kluci jednoho malého kluka, tak jsem samozřejmě nemohl nic jiného dělat, než se to zastat a jednou jsem tam spacifikoval, čekal jsem do příjezdu kolegů. Tak to ano, tohle mi přijde jako úplně mimo mísu a vlastně chodím ozbrojený pořád. Já jsem prostě jakoby pořád připravený. Ale pak jsou situace, do nějakých hádek, nějakých, uh, nějakých lidí se nemotám. Jo. Pak, když tam opravdu nedochází k nějakému fyzickému násilí a nebezpečí zprodlení, tak radši zvednu telefon a zavolám kolegy. Jo. Já v tu chvíli nejsem ve službě a nebudu si tady hrát na policajta republiky v žádném případě. Uh, člověk by měl mít takový ten zdravý rozum, ale jakmile se dělo tady to, že tam dokopou tři do jednoho, tak tam si myslím, že už nebyl čas nic jiného dělat, než uh, se do toho vložit i za tu cenu, že třeba prohrajete. No. To se stát hmm. prostě může. No. V rámci té pohotovostní motorizované jednotky vám tenkrát, když to bylo celkem aktuální, přibyly i povinnosti ohledně teroristických útoků. Co mm -hmm. třeba se měnilo v rámci vaší práce? Co bylo jako navíc, co přibylo? Já jsem v té době zona za začínal dělat instruktora služení přípravy, takže tam přibyly ve vlastně podstatě zejména vybavení a výcvik. To byla věc, která mm -hmm. se musela zlepšit, když se vlastně vzniklo to slovo prvosled, že na všechno vlastně jezdíte první, tak úplně upřímně proti teroristům, tak jak to bylo v Evropě zvyklý, že běhali s výbušninama nebo s automatickýma zbraněma, tak jít prostě s pistolí je prakticky rovná se téměř sebevraždě. Takže se samozřejmě vylepšilo vybavení, zejména, zejména těma útočnýma puškama a samopalama. Přibyly tam tejzry, přibyly tam balistická ochrana a další věci, které prostě měly přispět tomu, aby ta hlídka, která venku mohla ten zákrok zdárně dokončit a spíš hlídky, protože ono sice platí jakoby pohnutka, že ta první hlídka najistě by to měla provést, ale no. jo, jestli jste viděli třeba například útoky v tom NIS a podobně, tak jo, tam těch hlídek byly mraky a ve v podstatě, kdyby tam byla jedna hlídka, tak těch je zabili mnohem víc lidí, jo, Vesla, ne, veslan. Jak se jmenuje ta diskotéka? Mi to úplně vypadlo. Bata -klán. Bata -klán. Bata -klán. ano správně. Bata -klán. Bata -klán to byl. Já jsem o tom psal i pak diplomovou práci, kde jsem se zjišťoval nějaký podklady o tom, jak to bylo. A hrozně zajímavá věc, která by se stala ale úplně všude na světě. Byla ta, že o, oni tam kousek od toho byla sad armáda nebo vojenská policie, která si všimla, že se tam něco děje, a ten klub, jako klíče, začali vyjednávat. Takový jsme to udělali i u nás v té době. Mm -hmm. Určitě. To nebyl špatný postup. Bohužel oni schovali zbraně, vytáhli. No, že se kedy a začali tam ty lidi mučit, zabíjet a znetvořovat. A oni to prostě nemohli ven, ven zjistit, nemohli zasáhnout čas. Uh, já jsem se dostal k nějakým fotografím, bylo to horší, než jsem si myslel. Jo? A tenkrát mě to začalo přemýšlet, že opravdu potřebujeme prvosledové jednotky. Protože nějaký akční rádius ostatních speciálních jednotek je furt v minut. A tady celkově to věstění trvalo 10 minut, 11. Jo? To, to, prostě je moc krátká doba na to, aby mohl někdo vynést. tak aktivní střelec. To byl vlastně první, na co se vlastně policie světově začala připravovat, než přišel terorismus. A ty teroristi vymysleli spoustu jakoby bezprecedentních věcí, které nechci umyslně zmiňovat do rozhodného rozhovoru, nechci dávat nikomu návod, který mě samotný, samozřejmě se mě samotného zarazili. Jo. A doufám, že se na to policie bude připravovat nejenom materiálně, ale i lidsky. Jo, protože Četl jsem tam ty příspěvky třeba těch prvních doktorů, kteří přijeli na místo, že jeden si snad dokonce vzal, život, že to nebyl schopný jakoby unést, jo, ten, to, co tam viděl zažil. A ta psychologická podpora a právní podpora, by zejména policie a i armády, když to sovat, by se měla ještě hodně vylepšit. Jo. Jak rychlá byla ta reakce na tyhle ty útoky, které se v Evropě děly právě v rámci policie? Bylo to tak, že už během týdne prostě stále v ulicích líp připravení policisté, anebo to trvalo měsíce až, až najdýl? Já to můžu říct jenom subjektivně sám za hmm. sebe. Nemůžete udělat z něčeho něco během jednoho týdne. Můžete udělat pracovat s tím, co už máte. Takže my jsme měli nějaké vybavení, takže se prostě přijali určitý opatření, který taky nemůžu úplně jako definovat. Jo. Prostě se trošku zlepšilo, zvýšila se intenzita, počet lidí, vybavení, které sebou měli na tu danou věc a trošku se to začalo řešit, ale to jsou věci, které nemůžete jako říkat do rozhovoru, podle mě. Jo, možná bych mohl, ale ani nechci, protože to jsou všechno nějaké strategické věci, které když pak bude koukat nějaký váš posluchač, který si řekne, tak s jak oni to teda dělají, tak by byl hloupý, abych to vyzrazoval. Ale dejme tomu, že se to v krok zlepšilo. Dneska už je to třeba v pět kroku bylo mít vždycky náskok, protože když se podíváte celosvětově globálně, dost často to dělají takový osamělí vlci samotáři. Někde se něco stalo, občas si něco zafetovali, pak se najednou přihlásili k islámskému státu nebo k jiný věci a udělal nějakou hroznou šílenost. A to je ale věc, která nejde úplně předjímat a nejde to mít za vinu nikomu. Jo? Tam musí každý z těch lidí přijmout odpovědnost i sám za sebe, že se sám sebe bude chránit. Jo? Minimálně tím, že kdo může, kdo může si třeba udělat, a je to rozumný člověk a udělá si zbrojní průkaz, aby u sebe nosit zbraň v pořádku. Když nemůže, jsou jiné možnosti obrany, které by měl začít přemýšlet. Jo? Začít třeba trénovat nějaký bojový umění, sport, ovládat třeba nůž nebo něco. My se tady bavíme o nutné obraně. Jo. Předem, aby nikdo nechytal za slovo, že tady navádám někoho, aby nosil nůž, jo. ale bavíme se tady o nutné obraně. Jo? Že když na vás někdo půjde, tak aspoň máte něco. Ano, samopal vůči že nemá šanci. A když nemáte co ztratit a stojíte vedle něj, máte aspoň něco. Jo. Říkám, a tenhle směr a ten, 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 tu zodpovědnost za svůj život si bude muset každý člověk vzít sám. Jo? Ta policie má určitý počet lidí. Armáda taky. To prostě nestačí, aby chránili každého zvlášť. Absolutně, absolutně ne. My buďme rádi, že žijeme, kde žijeme, kde to je v podstatě relativně takový mírný pásmo zatím úplně všeho. Jo, kde jsme jako i tranzit, občas se tady někdo projít, občas to nějaký terorista pro nás přeje, přeteče dál, ale je to tady relativně klidný. A to neznamená, že se tady nemůže nic stát. To je přeci úplná hloupost. A když občas slyším některé politiky, jak říkají, že my jsme bezpečná země, kde se nic takového nestane, tak to říkají jenom proto, že prostě nic jiného říct nemůžou. Ale není to pravda. Stát se to může naprosto kdykoliv a kdekoliv. A pak je otázka, jestli my na to sami budeme připravení, protože pak tady trýznit policii, která zrovna přijela o tři minuty později je prostě nesmysl. Ano, policie je to hlavní doména, hlavní práce, ale nemůže být všude. To prostě asi každý pochopí a doufám to teda aspoň. Pro vás ve službě je nejdůležitější člověk váš parťák, na kterého se musíte spolehnout. Máte no, nějaký to... slovo v tom, kdo to bude? Nebo vám ho přiřadí a vy vlastně s tím nemůžete nic dělat? Na PM je to bylo tak, že ze začátku jsem o tom samozřejmě žádný slovo jako nový neměl. Postupem času už jsme si mohli vybírat, s kým to bude. Ten výběr byl někdy horší, někdy lepší. Na kriminální policie to prakticky není možný. Jako tam, tam, jsem zatím nezažil jako způsob, že bych si mohl já vybrat něco takového. Takže tam prostě někoho máte a s tím prostě pracujete. A u zásahu jednotky nebo jiných se speciální služek tam to opravdu figuruje, takže vás psychologicky přiřazují tam, kam se nejvíc hodíte do té skupiny. Na to, na to funguje celkem velmi dobře. Jo. Stejně tak většina těch speciálních útvarů mají vlastního psychologa, který vybírá, aby ta vaše povaha, ten váš temperament, šel ke složce, kde si prostě sednete. Jo. Což u těch základních útvarů není možný. Napří nějakým prodaným psychologickým screeningem, že jste způsobili, a pak si musíte sednout. Občas samozřejmě ty lidi si nesednou. Jo. To poznáte jednoduše lidsky, že si tam prostě jednoduše majou zadek jeden druhýmu, to není příjemný. A je to v jako kterýkoliv jiný práci rozdíl v tom, že vy tady máte pomáhat lidem zachraňovat lidský životy, hledat jejich majetek těch lidí, no když se na sebe je uražený celou šichtu, tak to prostě asi nemůže fungovat dobře, jo. Takže v tomhle směru uznávám, že tam, tam by to byl ještě velký prostor pro zlepšení. A jste někdy za celou svoji kariéru ve dvojici se ženou? Měl jste jako parťačku? Jo, samozřejmě, tomu se nedalo vyhnout dokonce ani na PME a kde se teda jako myslím, že a vím, že se kolegyní jako možná dotknu, ale já jsem přesvědčený, že u útvarů, jako jsou zásoby, nutky PMSP, je, by prostě dámy být neměly. Já jsem zaznamenal za celou svoji kariéru dvě, dvě ženy, které byly opravdu extra ale zbytek prostě, jako myslím si, že třeba na kriminální policii a těch místních oddělení mají svoji, určitě svoji pozici, stoprocentně, jo. Ty ženský mají, ten jejich element má obrovskou přidanou hodnotu ve spoustě věcech ale tam, kde je zapotřebí hrubá, represivní, tvrdá práce, je to prostě spíš, spíš obráceně. A ta hlavní, hlavní důvod je takový ten, že ať chcete nebo nechcete, tak když hodíte jakoukoliv slečnu nebo paní mezi chlapský kolektiv, tak se prostě oni ty kluci poperou a ten kolektiv to rozloží. A to se prostě děje. Jo. To není o tom, že třeba ta holka v opravdu se může být šikovná, může super být policajtka a ona to za to vlastně nemůže, ale je to prostě obyčejná obyčejná biologie. Tam to takhle jako nefunguje extra dobře. Jo. Vím, že mě za to možná sklidnil spoustu hejtů, ale já vím, že většinou všichni lidi ví v jádru, že v tomhle bohužel mám pravdu. No. My jsme tady měli bývalého příslušníka Urny, který vlastně říkal, ten měl podobný názor jako vy, ale tam byl i ten důvod, že vlastně ty ženy nesplnily ty to přijímací řízení na vstup do urny. Ale tady vlastně no. ně, některé to asi splnili, ale vy jste říkal, že stejně a co, to pro vás nebyl ten ideální parťák? Víte co, já vám dám jeden takový případ, jo, velmi obecně, jo, mm. kdy o, jsme se prostě dostali do nějakého konfliktu a v tom konfliktu došlo k obrovské rovačce. A bylo to přesila. A v té přesile ta holka dostala hrozně to. A nemohl jsem jí pomoct tu chvíli ani já, než jsem ten zákrok dokončil. Šlo nám opravdu, by skoro o život. Ta holka měla jednu skvělou věc, za to si strašně ty holky dneska máme sebe reflexe a řekla, na no, tohle nemám a já odcházím jenom na klidnější místo. Jo? Ale to nemá každá. Jo? A já netvrdím, že ty holky nemají své místo. Jsem v životě neřekl. A znova to zdůraznil. Já jenom tvrdím, že u těchto těch prvosledových jednotek, zásobových jednotek, to opravdu není, není správné řešení. Jo? A i spoustu chlapů a kluků, co tam jsou, tam nemají co dělat. Jo? Prostě nesplňují, buď teda fyzicky ano, mentálně ne. Nebo mentálně ano, fyzicky ne. Potřebujeme, aby mentálně i fyzicky ano. Jo, abyste byli schopní, protože ono je to jednoduché. Teď se o tom bavíme jako hypotetické, vypadá to, že jsem zvládnutý. Nejsem naopak. Já říkám, že každý do toho může dorůst. Jo, každý. Já se rozhodně nemyslím, že bych na začátku byl dobrý policajt. A možná nejsem ani teď. Ale když dám příklad, který jsem mi taky fakticky stál, kdy byla smíšená hlídka místního oddělení a asi 130 kg chlap dostal hrozně přes působ. U nějakých frajerů tam místních. Jo. Sesypali se na ně samozřejmě větším počtu, dali mu hrozně na pusu. Klasika prostě. Vytipovali se od mu na pusu. A když tam přijela smíšená hlídka, malý hubený klučina s holkou, tak on se ještě víc naštval a řekl, že když platí celý, celý, daně, že chce celý policajty. Jo? Že co asi mu pomůžou oni dva, když, když on vlastně ze 130 a má narvaný chlap, dostal hrozně přes hůbu ať si na to každý udělá obrázek sám. Pak jsme nás tam přidalo šest kluků z té naší jednotky, jeden jak druhý. A vlastně si lidi jsme si dohledali a spacifikovali. Jo? A on se k nám choval velmi hezky, ale k hrozně naštvaně. Uh, kolega s kolegyní řekli, je to idiot. Možná je. Na druhou stranu, když jsem na tím pak doma přemýšlel, tak jsem si uvědomil, že by byl taky naštvaný. Když přijdete, chcete zavolat pomoc, chcete někoho, aby tam ty, uh, ty ranaře, který samozřejmě vás tlučil, tak asi nejsou úplně prát umí, a přijde vám tam někdo, kdo prostě to neumí. Jo? Nebo na, ne, fyzicky to není schopný zvládnout. Jo? Ale vy jako člověk se nepa, nebudete ptát. Vy chcete pomoct tu chvíli. Vy chcete, aby, aby, zasáhli a zastali se vás. A nemůžete, nemůže to dopadnout takže se potom bude zastávat někdo jich. Jo? Já se opravdu obecně, nebudu nikoho jmenovat, nebudu kalkovat. Je to obecně, obecně můj pohled na tu danou problematiku, která je hrozně kontroverzní. Protože dnešní jakoby, žendrově vážený době, kdy prostě všichni musí všechno dělat, já si to nemyslím. Já si opravdu myslím, že jsou věci, které jsou skvělé, v kterých jsou skvělé ženy a rozhodně jim to nebudu bírat, protože jsou vážně v tom dobrý a jsou lepší než my i v policení problematice. A jsou věci, v kterých jsou prostě obecně lepší chlapy. A myslím si, že ženy by tam prostě by neměly z toho důvodu, že si myslím, že jejich pozice a jejich dovednosti můžou být úplně jinde mnohem víc užitečný. Jo? A rozděluje to hrozně společnost. Rozděluje to kolegy, rozděluje ty samotní kolegyně, velká část kolegyně, ale vak rozumnej. A sami říkají to sami, co říkám já jo, ale zdaleka ne všechny. Jo, některých tohle, co mám teď, říkám, se rozhodně dotkne a budou určitě záhrodního idiota. Já jsem s tím smířený, nevadí mi to. Je to můj názor a, a ho říkám jenom jako já, jako občan prostě, jo. a nemám, nikomu nenocuju. Ten konkrétní případ, jak jste říkal, že 130 letý chlápek dostal... Kilový. 130, <laughs> 130, 100, 130, -letý, 130 chlápek dostal na hubu a pak si vlastně stěžoval. Tam devo, to, jestli on si stěžoval v tu chvíli, kdy je viděl, že to byl prostě smíšená hlídka, muž, žena a ještě ten chlápek byl hubený, a nebo jestli prostě opravdu fyzicky nebyli schopný jako mu pomoct. Tedy, o to, jestli jako vyhodnotil tu situaci, že když je viděl, tak si říkám, co tady děláte, anebo oni se snažili mu pomoct a nebyli mu schopni pomoct. Na no vzhledem tomu, že jsme potom ty pány jakoby brali a samozřejmě jsme měl nějaký zákrok, kde bylo za použití prostředků, tak si myslím, že by to nezvládli. Jo, upřímně i ve dvou lidech bychom měli problém. Jako, jako narostlý hmm. chlapec, který umí se oprát a umí se ohánět, tak bychom měli problém. V těch šesti to bylo relativně jako rád, jako bychom to zvládli. Takže oh, chápu, chápu jeho emoce. Nemyslím si, že by to bylo správně. To zase podotýkám, že jako na policajty za to, že tam přijeli mu pomoc a hodně vypadá, jak si představuje, to taky není přeci cesta. Jako, jo. Ale na jednu stranu chápu jeho emoce. Jo. Protože při představě, že mě někdo někdo zmlátí a teď jsem MMA zápasník, bojuji celý život a stát se to může, tak bych opravdu asi vyžadoval, asi, asi, vyžadoval i, aby, když dostanu já, že pravděpodobně ty lidi budou dobrý. Jo. A je třeba, aby tam přijela policie, která bude připravena. To je prostě můj objektivní názor na tohle. Jo, já to chápu, že vlastně vy zmiňujete tenhle ten konkrétní příklad u té pohotovostní motorizované jednotky a to je jednotka, která se často dostane do toho konfliktu a to, že tam jsou lidi, kteří jsou fyzicky zdatní, tak může předejít i nějakému zranění třeba u vás, jako u těch příslušníků, že když vy se dostanete desetkrát do konfliktu, tak jestli se zraníte jednou maximálně třeba, nebo ani jednou. A kdyby se nějaká slečna, která není tak fyzicky zdatná, dostala do toho konfliktu desetkrát, tak se může jí třeba pětkrát něco stát. Jsou případy, kdy jsou na videu zaznamenaný, nevím, myslím si, že to byly snad dvě strážnice městské policie, které takhle se snažili někoho spacifikovat a vlastně se jim to nepodařilo, nepodařilo a obě skončili zraněný. ještě jedna věc, na kterou by vás navedu, bůh se, se opět bavit obecně. Stalo se v historii, stalo se to i tady, v Praze, že kolegyním, dokonce i kolegům, byly sebraný ty zbraně. To je prostě daň za to, když neumíte nebo fyzicky nemáte na to dokončit ten zákrok nebo něco podceníte. To se vám prostě stane. Že vám se bere zbraň, znamená to, že jste ozbrojili pachatele. Vy jste ho ozbrojili, tak to prostě je. Hmm. A stěžujete práci ostatním kolegům, nebo je můžete taky tím s tím nepřímo zabít. To prostě tak je. že ten výcvik a ta fyzická zatnost je prostě absolutně nedílnou součástí toho všeho. Můžeme to podceňovat, můžeme se tady tomu zasmát, ale až potom ten případ přijde a stojíte tam face to face, já jsem zaznamenal spoustu jakoby, kolegů, kterých jsem se splet, ať pozitivně, tak negativně. Ať kluci, který byli opravdu obrovský, nadechaný, udělaný a viděl jsem v nich velký potenciál, tak bylo vidět, že když jsme přišli do ostrého do zákroku, tak se báli, klepali se jim ruce, to by adrenalin, ale za to, že jsem věděl, jak ten zákrok nechtěli řešit, tak se tím myslím, že se jednoduše báli. A naopak lidi, kteří na to fyzicky neměli, byli malí, hubení, ale měli to obrovský srdce. A to byly i ženský. A měli větší srdce než ty chlapy. To já uznávám. Úplně. Jo. A nějaká uniformita asi nejde. Ale proto tam jsou psychické testy a jsou tam fyzické testy, aby se probrali na ten druh, na ten druh té práce policejní, to nejlepší. Jo. Například nepotřebujete na SKPV jako vyšetřovatel mě někoho, kdo má 2 metry a 110 kg. Potřebujete, aby měl perfektní palici a aby dobře uměl ty pěci udělat. Jo? Aby, mu, to myslel, aby byl výborný analytik, měl právní znalosti a dovedl to dotáhnout od A do Z. Ale u těch represivních složek, které se zabavíme, tam to přece je úplně jinak. Jo? Tam zase nepotřebuje měl doktorát z jaderné fyziky, ale aby když přijde, dokázal si v rámci právních možností ten zákrok udělat od A do Z a zjednat pořádek, zastavit tu tu expozi těch emocí a toho násilí, který by tam potenciálně mohlo být. Jo. A to si myslím, že tam je obrovská rezerva ještě. No to se nabízí teda otázka, <koh> jestli je to správně nastavený, ten, to výběrový řízení a ty fyzické testy, když se tam dostávají ty lidi, kteří nejsou schopní tohle udělat. Na to nemůžu odpovědět, nevím. Nevím, to není, nepřísluší mě, nepřísluší mi tohle z toho hodnotit. Oh. Ono je to jednoduché, podívejte se, fyzické testy, tak jak jsou postavený, to znamená, to je obecně, obecná věc, kterou si přesně na internetu, jeden kilometr, člunkový běh, kliky a motorický test, to se naučíte velmi snadno. Když jsem nastupoval já, tak to byly 3 kilometry, běh 100 metrů, plavání, byly tam ještě nějaké věci, už si opravdu podstupem těch jenom to přesně nepamatuju, co dalšího tam bylo, a bylo to trošku náročnější, ale na to všechno se dá krátkodobě připravit. Fyzicky ty psychotesty, spoustu, spoustu, věcí, dneska už ty lidi umí jako se naučit a udělat jako popoušek. A já samozřejmě netuším, jak probíhají v současné době. Absolutně, já netuším. Jo? Protože já jsem to před nějakou dobu, a ty psychotesty se měl třeba na nějaký speciální útvary, kde se dělají znova detailněji a podrobněji a jsou tam ty pohovory. A já nevím, jak je možné, že prostě některý typy lidí se dostávaj, dostávají, dostávají policii a uh, pak často prostě vidím, že jsou trestně stíhaný prostě za opravdu jako nepříjemný trestný činy, a je to prodej drog a podobně. To ale je asi věc, kterou prostě nedokáže omezit sebe lepší test. Jo, kterou prostě tam musí ta policie sama. Vnitřně proto tady máme jako generální inspekci bezpečnostních hmm. sboru. sborů, jo, vyselektovat a kolegové k tomu musí sami přilínout, protože se obávám, že s tím se perou i ostatní firmy, Jo? Že přiberete člověka, má skvělý životopis, projde tříkolovým výběrovým řízení a na konci zjistíte, že je to prostě jouda, který nic moc neumí, víc toho namluví. To prostě se asi prostě děje všude. Takže nastavit to podle mého názoru, zlepšovat to, můžeme se o tom bavit, ale já si myslím, že to nastavení není špatně, že spíš je o to, aby tam byla nějaká dlouhodobá kontrola a ta zpětná vazba mohla možnost toho člověka prostě propustit, což teď je že spíš asi, asi důslednost jenom. Já si myslím, že to je, a to je v době, když máte velký personální podstav, prostě problém pro každou, každou firmu. Jo? Nebudete vyhazovat člověka kvůli každý prkotině, to je prostě nesmysl. To by ho tam nikdo nezůstal. Jo. A ona momentálně i v té společnosti ta práce u policie není extra populární, že jo? zejména s covidovými opatřeními, kde policie musela vykonávat toho dozorce těch covidových opatření, tak policie velmi ztratila ty plusové body. Myslím si, že dost nezaslouženě, Myslím si, že by si každý měl uvědomit, že policie prostě plní ty rozkazy, který má zadaný. A jestliže tady prostě byl vymyšlený nějaký pandemický plán a policie dostane úkol, aby dohlížela na to dodržování, tak jinou možnost nemá. A obavit se o tom můžou potom někde v nebo doma po telefonu, protože to je tak asi všechno, co s tím můžeme udělat. Mm. To tak prostě je. Jo, takže tak když byste takhle měnil oddělení, tak je to tak, že si člověk může vybrat, na jaký oddělení chce jít, jestli bude právě u té jednotky nebo třeba u kriminální policie, nebo to je tak, že ho dosazují v rámci policie tam, kam potřebují, případně je to třeba za odměnu, že ho povýšejí, tak právě jde na třeba do kanceláře u z ulice a tak dále. Tak většinou to je na vás. Můžete samozřejmě dostat nějakou nabídku jako v rámci jiné firmy, že jo? to funguje všude stejně, hmm. že se v něčem vyslele, je to je jako velmi dobré, a vhodné tak vás osloví to oddělení samo. A nebo si tam můžete zkusit v rámci volných tabulek do toho výběrového řízení přihlásit. Jo. Takže takhle to funguje. No. Jakože Jako, vám sami bez vašeho vědomí dali. To se děje velmi, velmi obezřetně. Existuje, ten zákon umožňuje jednu věc, že vás můžou až na rok přeložit na nějakou, nějaký pobyt. Třeba v důsledku toho, že ten útvar nebo oddělení, který je na stejné pozici většinou, nebo obdobný, nebo horší, potřebuje znát ten personální stav. Jo ale moc se to neděje. Jo, většinou jste tam, kde máte bejt a až chcete vody, tak vám otvorbu, to někdo nabídne, anebo vy sám se snažíte tam na to místo dostat, že například zjistíte, že jste dobrý na drogy, nebo že vám jde a nevyhledat hledat auta, tak samozřejmě podle té problematiky můžete na skávu, nebo chcete být na urně, tak samozřejmě urna, dáte přihlášení, vypíšou výběrový řízení a vy musíte projít všema těma kolama výběrového řízení, aby se, se vůbec jakoby jako rekrutoval do té možnosti tam pracovat. Jo? Takže Myslím si, že tohle není úplně špatně vymyšlený. To je jako docela dobrý. Já když jsem s váma nakoukával předchozí rozhovory, které jsou veřejně, tak tam v komentářích a takhle bylo 90% pozitivních reakcí, že kež by bylo víc takových policistů mm. a takhle. A vlastně jediný, co tam bylo, kdy nějaká kritika, tak tam lidi zmiňovali jeden případ, jedno video, ke který, kterému já jsem tam nikdy nenašel vaše vyjádření. To video je na YouTube veřejně, jmenuje se to, je to nazvaný Buzerační kontrola a vybrždění od policie České republiky. Mm. Já nevím, jestli víte, jaký to je video. Mm, mm. Uh, jestli se k tomu můžete nějak vyjádřit z vašeho pohledu. Já jsem samozřejmě viděl, to video, ale nikde jsem nenašel vaše vyjádření, jak to bylo z vašeho pohledu. Ne, já se k tomu jako by úplně nechtěl vyjadřovat, ani jsem asi úplně mohl toto stopem času, bych mohl říct akorát, že video bylo hezky sestříhaný, bylo vystřížený od toho a pán byl pachatel mnoha přestupků, než jsme ho zastavili. Jo? A to je asi všechno, co bych tomu řekl. Uh... Nechci se tomu vyjadřovat, protože tomu nemám v svolení svých nadřízených, ale velmi mě ten pán zklamal. Myslím si, že po tom, co tam předved na té silnici, což samozřejmě na toho nedal, kdyby zveřejnili jsme my naše záznamy ze služebního auta, asi by lidi se měli možná omluvit. Jo, protože to, jakým způsobem ohrožoval tu bezpečnost toho, toho silničního provozu, to bylo jako napováženo. Jo, takže já se tomu vyjadřovat úplně nechci. Já prostě tvrdím, to video byl bylo účelně sestříhaný. Hmm. a jediné, co mě mrzí, že na to jako policie nezareagovala, že to asi ani nebude archivovaný tím originálním videem, prostě celým z naší přední zadní kamery, aby bylo vidět, co všechno ten pán provedl, než jsme ho zastavili. A tím by asi lidi, ty, co by chtěli, tak by to pochopili hned, ty, co by nechtěli, tak by to mohli hejtovat dál, ale vyjadřovat se bez jakoby, povolení a k tomu nechci. Děje se tohle častěji, nebo já, já už jsem to slyšel několikrát, že byly určitý videa zveřejněný na YouTube, kde to bylo z jednoho pohledu toho, kdo to jako natáčel, kdo nebyl policista a slyšel jsem už od více policistů, je jako, že kež by bylo zveřejněno celý to video třeba z mojí kamery, kterou jsem ano. měl, že bych jako chtěl, aby lidi věděli, jak to, jak to, bylo celý a ne takhle jako účelně sestříhaný. S tím souhlasím. Jo, opravdu s tím souhlasím. Docela si myslím, že toho, kdyby policie jednoho nejakoby udělala jako obranu svých vlastních lidí, Nikdy to nejde, protože samozřejmě, že máte nějaký složitý trestný čin, kdyby to prostě zveřejnění těch videí mohlo zkazit to důkazní řízení, tak to neuděláte, ale u těch přestupků si proto nevidím se menší důvod, proč by nebylo možné, aby, uh, aby, se to video jako zveřejnilo, jo? aby se jako narovnalo, ať si ty lidi udělali obrázek sami, protože ono to opravdu v drtí většině je ustřížený schválně. Na většina, většinou tam není to, co tomu předcházelo. Všimněte si toho. Vždycky tam není to, co tomu předcházelo. Pak je to nějakým způsobem sestříhaný, co se jim hodil, a ten konec taky dost často není vidět. Jo? Mě už to docela rozčiluje. Já, 95% je to většinou úplně jinak, než to prezentují. A ano, můžeme to udělat i my. A nebo pustit nesestříhaný. Proto u soudu, když budete dávat jakýkoliv důkaz, tak nesmí se stříhané. Musí být plynulej a, to, a je ten důvod tenhle ten. Jo? Jakýkoliv ustřižení už prostě je, je, je určitá pochybnost, kterou do toho vnášíte. A tady se naprosto účelně sestřihává jenom věci, které ty lidi prostě buď pohoršují, nebo to. Když se dost často pak projeví celý ten záznam, tak lidi nenou berou zpátečku. Opravdu by to chtělo víc přemýšlet. Pak, když nevidíte, co tomu celý předcházelo od začátku do konce, tak vám můžu z, z úplně v klidu říct, nevěřte vůbec ničemu. Na tom internetu vůbec hmm. ničemu. A nevěřil bych ani, kdyby to bylo od policie. Jo? Já měl věřím skutečně tomu, co je od začátku do konce naprosto celý. Ať si můžete opravdu udělat ten obrázek sami. Jo? Tohle je, a to se samozřejmě děje, tak takováhle v uvozovkách šikana těch policajtů. A to se samozřejmě ty společnosti velmi brzy vrátí, protože to je jeden z důvodů i odchodu kolegů, který prostě ztratí veškerý uh, veškerou chuť těm lidem pomáhat, jo? když se po vás vozí s podmětím jaký drban. Tak to samozřejmě nepřispívá k tomu k té dobré kultuře v rámci policie. Jo? A to zastání z řad lidí, když se podíváte na tohle z toho video, který kdyby jste viděli originál a slyšeli je vlastně, nebo viděli jste, co tu, tak byste jenom kroutil hlavou, co to tedy napadá. A když jsem se podíval na ty profily, jako e, piráti a podobné věci, kteří tam jezdí 200 v městě na motorce, že mě hejtují, to je mi úplně jedno. Co, já si hejtuju klidně dál, protože to jsou, nebo byli v té době taky mý klienti. Jo? A když někdo prostě ne, neumí jezdit normálně podle předpisů, tak ano, mě jako policajta je to moje práce. Můžete s tím souhlasit, můžete dělat takovýhle uh, sestřihaný videa o tom, jaký já jsem, nebo kolegové, jaký jsou. To nic nemění na tom, že spáchal přestupky a ta kombinace přestupků byla měla stát průkaz. Hmm. Jo. Já jsem tam samozřejmě viděl, že to bylo sestříhaný, pak vlastně v tom názvu bylo vybrždění, což mi tam nepřišlo nějaký jako nebezpečný uh -huh. vybrždění. Ale jediná věc, co tam byla v tom i sestříhaném záběru, tak vy tam na začátku jako říkáte, že jste ho změřil nějakým psychovaným uh, měřičem a pak na konci, kdybych to měl jako změřený, tak, tak, tak byste dostal jako pokutu. Jakože začátku jste říkal, mám to změřený a pak kdybych měl změřený. Tak to jediný mě to, je, to, je, to zarazilo. To, to, byla věc. My tomu, tomu našem přístroji, který jsme jmenuje AZZ, my tomu slangově říkáme rada, protože to měří rychlost služebního vozu. Jo. Uh, tak abych to asi nazýval, nemě to můžu brát jako jedinou chybu, kterou jsem tam jakoby provedl. Takovou taktickou spíš, protože skutečně to zaznamenalo tu rychlost služebního vozu a toho, jak jede, ona to nebyla, skutečně to, kolik by to mělo být. Jo. A zaznamenalo to všechno, jo. A to certifikování samozřejmě je. Takže bylo to spíš jako nevhodně zvolený to slovo, no. To jako asi ano, ale jinak to všechno platí. A dalo by se tohle případně jako použít, přitom kdyby se to dál nějak řešilo, to, že on jako překročil. Na, rychl, na rychlost ne. Na rychlost ne, ale na ty, na ty přestupky samozřejmě ano. Že zaznamenává to prostě to, co ten člověk na té silnici dělal. Jo? Takže to určitě ano. My vždycky tady se snažíme obhajovat i policii, když nějaký host o ní mluví špatně. My máme několik jako dobrých zkušeností s policií, i jsme s ní spolupracovali na natáčení, ale máme i jednu špatnou zkušenost, to můžeš asi říct ty, spíš to bylo při výpovědi u jednoho případu, kde ten policista se nezachoval tak, jak měl. No, já jsem si právě vždycky myslel, že uh, policie by měla být v té pozici, kdy se snaží uh, vlastně jako vyřešit tu situaci tak, jak byla. Což podle mě ta, ta je, to je ta správná. A tady to vypadalo vlastně z pohledu, že spíš ten člověk chce usvědčit mě jako toho špatného uh, uvedení do situace. Já jsem byl předvolený na podání vysvětlení k nějaký věci, kde jsem byl jako. Uh, ne pachatel, ale no, ne obžalovaný, ale no, tak jako prostě no, Podezřel. ten podezřelý, ten člověk, přesně tak, no, přesně podezřelá osoba, která se měla něčeho vypustit. No přišel jsem tam, abych podal vysvětlení, vlastně jako úplně v dobrým, do, ne dobrovolně, ale na, to, na, to, na tu výzvu. A ten policista mi záměrně lhal a snažil se mě dostat do takové situace, abych jako se vlastně přiznal, i když já jsem vlastně jako nic se nespáchal. On mi řekl, že nemůžu nahlídnout do spisu což mi vlastně jako znemožnilo na té stanici na do spisu, abych zjistil, co vlastně proti mě mají a z čeho jsem vlastně prostě jako obviněný teda. A, a, pak mi říkal, že existují nějaké důkazy, takže se mám jako automaticky přiznat, že se vůbec nemám jako dívat, že jsou, fotografie. že jsou, fotky a že mají i nějaký video, a prostě, že někde jako něco dělám. A já jsem říkal, tak mi to jako ukažte ten spis, abych viděl ty fotky a videa. A on říkal, že nemůžu, a když jsem se poradil se svým právníkem, tak nakonec mi řekl, že můžu do toho nahlížet, což takže ho mám nechat jako zapsat do protokolu, že prostě mi to, ne, ne, že mi to znemožnil a že vlastně chci vidět teda ty fotky a videa. No a nakonec z toho vyplynulo, že žádný fotky ani videa neexistují a ten člověk mi jako vědomě lhal, ještě mi znemožnil se podívat do toho spisu, tak jsem to nechal jako zapsat všechno do protokolu. A od té se nic neřešilo. Ten člověk, podle mě, když jsem odešel, tak ten protokol zmuchal a hodil ho koše, protože by jeho řešil gips, že jo? protože udělal něco špatně. No. Tak právě v, tu chvíli, v těch chvílích, kterých jako samozřejmě bylo jenom pár, tak si vždycky i říkám, čeho ten člověk chtěl docílit, že mě vědomě lhal, že to chtěl jako rychle sfouknout ze stolu, nebo mě chtěl, abych jako dostal nějakou pokutu nebo něco? Na to nevím odpovědět, nevím. Já, já, si samozřejmě uvědomuji, že i u policie je spoustu černých hmm. ovcí. A tak to prostě je a bude. Je to jako v každé jiné práci a byť by se to dít nemělo, dít se to bude, musíme se s tím prostě jednoduše smířit. Ale na druhou stranu, jestli si někdo myslí, že generální speciální bezpečnostní sborů jako kope za policii, tak je úplně blázen. Hmm. Jo, myslím si, že Gibbs docela dobře dá svoji práci to, jak, jak má. Možná, nevím jak na těch vyšších útvarech, ale na těch nižších, prostě když něco ty lidi provedou a zjistí to, tak je opravdu odstíhají. A Stejně pak je tam ještě nějaké oddělení vnitřní kontroly, který jako řeší ty přestupkové záležitosti a ne, nepamatuju si, že by se něco zametlo pod stůl, jo? jak má ten člověk něco pokazí. A ty lidi to řeší, tak to, to řeší poměrně intenzivně. Ale problémy dost častý problém je i ten, samozřejmě ty lidi si vymýšlí kraviny. Jo? Tady to třeba má nějaký objektivní, ten, ale pak jsou tam stížnosti pro stížnost. Jo? Pro jakoby, přitížení tomu v rámci vyšetřování. Mm. A tam samozřejmě zase jsem rád, že ten gips, když zjistí, že to je právně v pořádku, to jako posvětí. Jo. Takže myslím si, že kdyby to nějakým způsobem, já netvrdím, že tam nemůže dojít k excesu. Vždycky může. Jo, je to prostě o nějakém selhání a posouzení toho, jak to funguje a jaký jsou prostě tu chvíli důkazy. Ale to prostě je v každé v každý možnosti to pochybení. Má, že to možnost se odvolat a, nějakým způsobem se chránit. Ale to, že ty černé ovce i v řadách policie byly a určitě asi i jsou, to si nemusíme nalhávat, to se prostě děje úplně v každé práci. Jo? Ty kontrolní mechanismy každý práce musí být takový, aby tu černou ovci pokud možno odhalili a zbavili se jí. Jo? A to, to si myslím, že je v tom případě zatím rád, jako tý státní policie, celkem jako funguje. No? Aspoň na těch nižších úrovních. Já nemůžu posoudit útvary, kde jsem nikdy nepracoval. Jo? Toho bych se fakt úplně rád vyvaroval, protože nemám absolutně ponětí, jak to tam funguje. Hmm. Jo. Když se tak bavíme o těch černých ovcích, měl jste možnost zažít vy třeba někoho takového v kolektivu a jestli jste to pak i v rámci toho kolektivu nějak sami mezi sebou řešili? Zažil a řešili. Jo, zažil a řešili. No, to bych asi takhle ponechal. Hmm. Když jsme probírali ty zásahy, vy i ze svými zkušenostmi z bojových sportů, měl jste někdy pachatele, se kterým byl problém ho zadržet, nějak spacifikovat i pro vás, kolegou? Měl, měl několikrát. Uh, já dneska už dělám třeba s Karlosem Emolou spoustu jakoby, seminářů pro, pro policajty, protože jsem říkal, že těch 21 let, protože moje hlavní domena, kterou já považuji jako za, jsou, jsou, právě ty donucací prostředky a ta taktika, kterou vlastně dělám, protože tam mám opravdu stovky různých zákroků. A já jsem se potkal takovýma třema, čtyřma lidma, kterým jsem začal říkat fyzická anomálie. Prostě na ně nefungovalo nic, nic správně, nic tak, jak by jsem byl zvyklý ze zápasení, uh, z různých jiných donucacích prostředků, nic. A nebylo to ani o tom, že by ty lidi byli obrovský, nebo že by byli prostě byli jiný. Mě všechno na ně fungovalo a prostě odlišně. Co bylo jako více méně 100% jsou techniky škrcení, jo, který se sice lidem za začátku ani u policie nelíbili, brali to jako strašně radikální a já říkám, že to je lepší, než někomu teleskopem máte do hlavy. Jo. Takže já jsem si i ty techniky škrcení se začal i učit, dneska se už to poměrně oslovuje. Je to nejúčinnější technika, kterou můžete jako boje člověka proti člověku můžete použít je to rozhodně humánnější, než někoho mlátit a kopat do obličeje. A zároveň, když to nepřeženete, tak on maximálně usne a zase se probudí. Uh, z ty lidi nefungovalo téměř nic. Pamatuju si, že jsem se opravdu poprvýkrát to bylo nějaký úplně přepadení a ten to, to chlapa se nebyl schopný prostě spacifikovat, a když se mi povedl jeden potrh, jako by a na té zemi jsme ty ruce teprve dohromady a byl jsem z toho opravdu zaskočený, jako co dělám špatně, takže jsem z, úplně přehodnotil začal jsem trénovat ještě jiné věci a, a zlepšovat. Pak se mi je dostal ještě třikrát, kdy v jednom případě jsem prostě musel to škrcení použít až úplně to, protože jsme nebyli schopni to člověka spacifikovat a měl tak o 40 kg víc, než my, my, jako ostatní. A já mám třeba 105 kg. Opravdu byl obrovský ten klad. A tam jsem pochopil, že jenom ruce a nohy vždycky stačit nebudou. Takže to, že se policie dovybavila tej je, je, je velmi, velmi, správný krok. Velmi správný mm. krok, protože si vímte, že já jsem profesionální MMA zápasník, zápasím v brazilském jiu-jitsu, zápasil jsem v zápas jsem tajským boxu, boxu, mám za sebou stovky zápasů, ale jsou stejně lidi, kteří mě na té ulici můžou zmastit. Jo? A do toho ještě na sobě máte návečený věci, které vám nepomáhají. V tu chvíli v tom boji, že proti muži pomáhají vám, když máte například střebu, že máte rezervní zásobníky, máte všechno sebe, a to vám všechno brzdí. Jo, máte tam holistickou ochranu, která vám zase znemožní ten boj trošku jiným způsobem. A tyhle ty lidi, tyhle ty fyzické anomály na něj nic extra neplatí. Nespáčíte ho, nebolí ho jakýkoliv rány. Jo, naopak, když udělá něco vám, tak je to všechno, co tak můžete skončit bezvědomí a zase vás připraví o zbraně a udělá ze sebe nebezpečného bachatele. Takže ano, tohle se děje. Proto tvrdím, že o, málo kdy se dostanete k tomu u policie, že byste museli střílet. Děje se to, ale není to moc častý. Neznamená, že se to nemůže stát častěji, ale není to tak častý. To neznamená to netrénovat, vůbec ne. To znamená, že to je na dovednost, kterou se musíte připravovat, ale stane se třeba jednou, dvakrát za službu, co, co budete mít policie. Ale to, že se s někým budete muset poprat, co vám bude stát aspoň v té uniformované policii výrazně častěji. Jo? A tam je třeba se na to připravit, že tyhle si ty lidí bohužel dojdou i k vám. Jednoho dne. Bývá to třeba i tyhle ty případy těch fyzických anomálí, že jsou spojený s drogama, že někdo si vezme nějakou látku a potom je v takovém stavu, že je opravdu těžký ho spacifikovat? Jo, ty drogy samozřejmě pomáhají, Jo, zejména takový ty drogy typu extáze Perviting, který toho člověka nakupnou. Tak o, samozřejmě pomáhají, ale tam je spíš problém v tom, že o, ono se nějakým způsobem i v té sebeobraně civilní učí útok na bolest. O, ten útok na bolest je takový trošku nesmysl, protože za prvý. O, v tím že se naučíte, že když ho to bolí, má plácnout. On to ten drban absolutně neví, že má plácat. Jo, to jako neudělá. Takže když budete pokračovat, tak mu tu ruku zlomíte. A on necítí ani tu bolest většinou. A to nemusí nafetovaný vožralý. To stačí, že máte v sobě adrenalin. Vím to podle sebe, protože jsem měl několik zápasů, když jsem se zlomený, a že dojel, nebo s jinou zlomeninou. Jo. To se dá zlomenina, pak, že to není, že máte, jako jsem si zlomil tu nohu, tak s tím můžete do, zápasit. A samozřejmě můžete se i dál prát s těma policajtama, jo? nebo vy s takže to, to určitě ne, ale a někam jsem tím směřoval zase. A jsem se to trošku zamotal. Že je, no taky, hodin... taky, těžší je spacifikovat tyhle drogy. Jo, tě, jo že, že těžší je spacifikovat, ale nemusí to být jenom ty drogy. Jo, u těch drog je obecně složitý to, že ten policaj by měl vědět, co která droga je, jak se to projevuje na tom člověku. Jo. Většinou vás nenapadne člověk, který je zvolený. Ale to není vždycky pravda, protože když má nějaký kvalitnější, nějaký skank v kombinaci s alkoholem, tak dost často ty lidi agresivní, ale jsou to praxe ukázala. Jo? To se tady můžou sice holiči zlobit, jak chtějí, ale to prostě je realita. Pervitin jednoznačně, ta agrese tam je, extáze může být, kokain velmi špatně poznatelný, většinou jsou to sebestřední lidi, který prostě, jo, ale taky může být heroin. Nezapomínal bych. Mě třeba napadl tenkrát, dostal jsem pěstí od sečkového žloutenkáře, který čichal toule, dneska už to skoro není, jo. Ten mozek mu nefungoval úplně správně už a je třeba s tím prostě jednoduše počítat a první, na co se nesoustředit, je bolest. Co funguje fyzika? Fungují samozřejmě veškerý údery, strhy, funguje škrcení, držení těch lidí. Jo? To, s čím si ta fyzicky nemůže pomáhat. A když mu budete páčit ruku a čekat, že to odplácá, tak mu ji pravděpodobně i zlomíte. Takže s tím páčením to funguje v té praxi úplně odlišně a já to páčení využívám skutečně, že to člověka mám na zemi a potřebuji přeložit pouta. Jo, jinak se o to vůbec nesnažím, je to zbytečný, protože jak mu šáhnete na ruku, mám okamžitě jednou razí a pere to se tam prostě jak, jak dvě děcka. Takže pro mě je důležité, aby to bylo rychlý efektní, profesionální, aby to opravdu ocejpalo, A když máte víc lidí, tak si vybírám toho, kdo, koho považuji za ten největší problém. Jo, za toho, který když ho v vozovkách dostaneme na zem, tak může spustit tu vlnu té ochrany, ale taky ji může zastavit. Hmm. A když jste dělal toho instruktora, jak těžký bylo právě prosadit nějaký nový věc v rámci té instrukce, třeba, třeba to škrcení? Je to jako věc vložení, že si do toho můžete, do toho výcviku a do té instrukce zařadit jakýkoliv prvky, nebo se všechno musí se konzultovat? Tady na, na to tenkrát bylo o tom, že jsme to konzultovali s velitelem odboru, ale samozřejmě díky tomu jsme, že jsme byli odbor, jsme mohli to upravovat, což je ale správně podle mě, jo. protože jiný, jiný prostředky by potřeba například urna, když pracuje v týmu, jiný donucovací prostředky například ochranná služba, která prostě pracuje jiným, jiným způsobem a chrání tu svoji chráněnou osobu a jinak to bude hlídkový policajt, který prostě jde do, úplně do všeho a vlastně neví, do čeho jde. Jo. Takže to škrcení ze začátku se nelíbilo, že je moc brutální, že může dojít k prolomení té a podobně to upášení ruky, můžete zase zlomit ruku, jako to prostě jinými slovy, jak má šánete na člověka a perete se s ním. Vždycky existuje riziko, že mu ublížíte i víc, než jste museli. To tak prostě je. Jo, ani strašně přijde vtipný, jak si nalháváme, že ne, protože je to boj, už jdete do nějakého boje. A vy máte být jenom profík a umět něco navíc. Ale úplně se zapomíná na to, že ta konstelace těch lidí, kterým říkáme slangově drbani, ale všichni jsou třeba prvotřídní zápasníci nějakým bojovým stylu. Jsou třeba mnohem dál, než jsou ty kolegové a kolegyně na té ulici. Jo, a nějaký taser, který vystřelíte, tak máte jednu hlavici, jednu záložní, že přebijete, tak na vás se si ten zbytek. A vy prostě musíte nějakým způsobem fungovat a ten zákrok dokončit. O ty kolegy a kolegyně na té ulici, těch klasických řadových policajtů, i městské policie, moc nezajímá nějaká politika, jestli je tohle moc nebezpečí nebo ne. Oni se musí ubránit a potažmo mu musí ubránit i ostatní. A to od nich vlastně společnost chce. Jo. A jestli chcete dát něco, nějaký nástroj, tak je musíte dát ale nástroj, který bude fungovat a naučit ho, jak když se něco pokazí, například, že ve stresu to člověka přiškrtí víc, jako ho se nahodí. Vím, že tohle jsou takové nepopulární věci, ale když se budete bavit s kterýmkoliv institutorem se obrany, který má něco za sebou, tak se dostaneme na podobnou, na k podobnému důsledku, k podobné záležitosti. Co vypadá velmi špatně, když někoho začnete okamžitě mlátit pěst má a kopat do něj. To prostě společnost nemá ráda. Jo? Nevypadá to ani profesionálně. Neznamená to, že to policista ale nemůže. Jo, to bych to podotknout. Ten zákon jasně mluví o tom, co, co ten tom paragrafu, myslím, že to je paragraf 52, může. Jsou tam údery kopy, maty, chvaty, údery kopy. Ale musíte vědět, kdy je použít. Kdy se to hodí a kdy je to naprosto nevhodný. Jo. A já díky tomu, že vesí v podstatě se specializoval na ten grappling a to brazilský jiu bez těch úderů, jsem si vyselektoval jakoby způsob, a k tomu mi vlastně pomáhá i Karlo Zvemola na těch seminářích, kdy na těch prvních levelech učíme ty kluky úplně bez úderů. Jo? A bylo to na takových na takových 30-40% lidí bude perfektně fungovat, možná 50, jo? to bude perfektně fungovat. I ty odezvy zpětní za ty tři roky jsou opravdu jakoby dobrý. No. A já je učím to, co potřebuji. Ne to, co bych chtěl, já je učím to, co potřebuji, to, co jim bude fungovat. I když mohu na sebe taktickou vestu, budou mít na sebe strašně moc nesmyslů, já to i upozorňuji, co mi nefungovalo, co nefungovalo kolegům. Ne nečerpám jenom ze svých zkušeností. Nasávám to do sebe, rád, se, rád si podívám na videa jiných kolegů, ale samozřejmě drtivá většina, 90%, jsou mý vlastní jakoby, zkušenosti. Jo? Musím se oprostit od toho, že mám nějakou fyzickou konstituci. Musím se oprostit od toho, jaká je moje úroveň toho bojového umění. A musím si uvědomit, že některý kolega nebo kolegyně má úplně holý základ, který se naučil u policie, což fakt nestačí. Jo, nestačí to. Zvlášť ne v dnešní době. Když se podíváte, kolik skvělých zápasníků se obrátilo na druhou stranu, a dělá nějakou zločinnou věc. A vy ho máte potom jako by běžný hlídkař třeba vytáhnout z auta za použití nocí prostředků, který ve v podstatě umíte na naprosto mizerný úrovni, tak to hrozí opravdu s tím, že když se on spustí, tak tam odzbrojí všechny. A to nikdo nechce. Jo? A uh, on ten prostor zase na obranu té policie je strašně malý. Vy musíte zabezpečit ten výkon té služby a zároveň musíte vycvičit lidi. To by ten den musel mít 36 hodin. Jo? aby se to stíhalo. Takže pak já tvrdím, že to je na každém tom kolegovi, jak k tomu přistoupí. Někdo chodí na kravmagu, někdo chodí na tajský box. Každá věc se počítá. Každá věc je správně. A mě strašně vyhovuje to MMA v jedné věci, že MMA jako Mixed Martial Arts vás naučí postoj, wrestling zem a práci na kleci ta práce na koleci, ta zeď, to je skvělá záležitost, protože přijdete do bytu, máte tam chodbu, přijdete na diskotéku, je tam zeď, všude je ta zeď, která vám pomůže, když ten člověk je fakt agresivní, na ní natlačí a přes ní stranu na zem a spoutat. Strašně jednoduchá věc, dělám to v aplikaci pořád a tím ty kluky to fakt učím. A najednou většinou to totiž funguje tak, když vidíte, ten, kdo to neumí, tak se dostanou ke zdi, začnou se tahat a on se od té zdi snaží jako za každou cenu jako by toho pachatele odtáhnout. Naopak, přerazit, snad strhnout. Funguje to mnohem efektivnější. Není to takový, jako že se tam pak perou a tahají se nesmyslně. A myslím si, že do budoucna tohle bude směr, který ta policie, když přijme, nemusí to být zrovna MMA, ale tenhle ten trend těch bojových, bojových umění, tak bude velmi efektní i na ty, na ty pachatele, kteří budou už se umět velmi dobře bránit, že jo? Ale pak, když nebudou ty kluci a holky pracovat sami na sobě mimo, tak se jim prostě nebudou moc si si ubránit. Budou se muset spolíhat na Taser a na to, že jich bude víc. Hmm. Jako armáda má vždycky nějaký konkrétní bojový sport, policie má taky nějaký jako přímo konkrétní, anebo to je prostě vybraný části? něčeho? Uh, nemá nic konkrétního. Má, jak to říkáte, tu druhou variantu, nějaký vybraných hmm. vybraný věci, takový nějaký holej základ, ale uh, to je prostě málo. Podle mého názoru je to málo. Jo, hmm. já, si, já se přiznám, ať hodí kamenem a upřímně mi se někdo do z těch základních věcí to používá, v praxi stačí mu to. Jo. Jo, ale samozřejmě je to aspoň něco. Jo, tady se dává do placu, pak je to na těch kolegách, aby chcete líp střílet, a samozřejmě začnete střílet sami. Chcete -li se líp prát, začnete chodit do těch jednotlivých klubů bojových sportů sami. Logicky. Jo. Nemusíte tam být každý den, ale třeba dvakrát v teď, když to přidáte, ta době, no se strašně zvedne nahoru. Jo prostě nevybrali se, ta práce není jednoduchá. Jo? Samozřejmě, když to bude vyšetřovatel, který to až tolik nepotřebuje, tak zase třeba potřebuje nějaký speciální kurzy na to, aby tu problematiku, kterou vyšetřuje, si dál prohluboval. Takže ono teď se bavíme o tom aspektu těch hlídkových policajtů a speciálních jednotek třeba. Jo? A který ten bojový sport, myslíte, že by byl nejlepší? je to, to MMA? Já si, já si, myslím, že to MMA a brazilský jiu-jitsu jsou takové dvě věci, které jsou super. A samozřejmě základy box, Jo, bez ohledu na to, co si o tom, kdo myslí, většina speciálních notek ve světě, ten box klasický učí jako úplný základ, je strašně, je strašně snadno naučitelný, je, je velmi účinný, že jo, a ruce používá každý. Ale pak to musíte usměrnit. Já se za třeba toho, že když už pracujete a užíváte údery, snažit se otevřenýma dlaněma, aby se, se nezničili klouby, protože vy musíte spacifikovat člověka, pokud možno <coughs> mu neublížit, ale pak, až napíšete záznam, dopracujete to, jdete ven a může se vám to stát třeba třikrát za noc. Takže když si hned na poprvé zlomíte ruku a jste měsíc doma, tak ty policii tak platný nejste. Jo, pak jsou to přesně tak, jak jsem říkal, ten řecko římský zápas, ty strhy, to je přesně geniální, že Vy potřebujete toho člověka dostat na zem a spoutat. Pak, když je v klidu, tak si ho opřete vozem, vozeď a spoutáte si ho normálně, ale když není, bavíme jsou o těch extrémních případech, tak to poutání probíhá vždycky na zemi. A pak je to ta práce na zemi, kterou vám dává ten, tu pacifikaci, to brazilský džidžizu, který vás upo, vlastně za pomocí těch páčení a škrcení naučí znehybnit toho člověka tak, že mu ty pouta nasadíte, ale to je první část, ale pak mu je musíte se rozpoutat, provést s ním služební úkony, například někam umístit a v každé té situaci vás může ten pachatel napadnout. jo? A tak by tam měl být člověk, který s tím umí pracovat. Jo, nebo ten člověk. A opravdu musím říct, že teď poslední nebo i za nová generace těch kluků policajtů dost často se věnuje různým bojům jiní. a hodně i a mají, nebo brazilskému jiu -jitsu. A je to prostě znát na tom kontaktu s tím pachatelem, že když pak ví a přidají tomu ten správný právní rámec, aby pochopil, kdy ano a kdy už je to prostě za tak je to přesně tak, jak by to mělo vypadat potom. Jo. Takže v se do toho dřív později budeme muset dostat. Ta úroveň těch pachatelů je obrovská jo, dost jsou ozbrojený, ať nože má nebo zbraněma A my na to prostě musíme nám reagovat tak, jak to bude, bude chodit. Jo. A já můžu přispět aspoň tím, tím malým dílem, třeba na těma seminářema, který jsou teď momentálně docela narvaný. A Vlastně ty kluky jsou zatím za darmo, takže proč by tam nechovaně. Když nastane ta situace, že ty kopy nebo ty chvaty, hmaty nestačí a vy se musíte rozhodnout, jestli šáhnete pro pepřák, pro ten taser nebo případně i pro tu zbraň, jak se rozhodnete, v jakou situaci si vyberete to a to? To musí každý policaj podle sebe. Já třeba o, kaser vůbec nepoužívám. Mě to prostě zdržuje, brání mi to, a když ho používám tak v situacích úplně jinak, co máš mám pachatel, který dělá bordel v autě, tak ho vstříknu do rukavice a vlastně ho promluvím do očí, protože v tu chvíli já ho potřebu uklidnit na tu cestu. On pak nemá prostě prostor jako vymýšlet kraviny. Je to taková taktický, taktický použití denuncacího prostředku. Ale že bych, uh, že bych uh, umyslně s tím, mě to prostě zdržuje. Já díky tomu, jak jsem vyspělý bojovník, tak už prostě dokážu toho člověka si stáhnout na zem, vzít, znehybnit a kolegy poprosím, ať mě a já ho tam prostě udržím. Hmm. Jo, v 99%. A když ne, že toto jedno procento, tak mi musí kolegové prostě jednoduše pomoct. Jo. Pak je to teleskopický obušek, který je určitě velmi efektní, velmi dobrý. Když se s ním trénuje dobře, tak uh, je to dobrá věc, zejména třeba do těch davů a podobně to je věc, která prostě má smysl, takže s tím si myslím, že ten trénink by taky se mohl ještě rozšířit dál. Ten se dá používat nejenom na údery, ale na škrcení, na páčení. Je to docela dobrá věc. A co se týká těch ostatních, které ještě u sebe máte, což je třeba zóna ten taser, což nemá každý, to je asi věc, kterou bych úplně přeskočil jako za nejefektivnější. To je velmi dobrá, ale zase musíte zvolit, kde to uděláte. Jo? Zbýděl jsem videa v Americe, kdy na člověka, který stál na kraji skály a měl meč v ruce a ho vystřelit, ty si skály spadnul. Jo. Tak to je třeba místo absolutně nevhodné. Jo? Takže nad tím člověk musí hodně přemýšlet, kdy a kde to udělá. A davu je to taky nevhodný, protože má to jenom jednu hlavici, ale kolem je třeba dalších 300 lidí. Takže jako vystřelit si jednu hlavici, pak tam patlat s tím jedním, tak přijde to pravděpodobně je o ten tazer a možná i o zdraví. Takže on je to hodně o té o o taktice a právě o tom slouží ty policení instruktoři, který učí to nejlepší, co by mělo být. Jo. ten postup, No, že ten policajci potom ty pronuncací prostředky volí sám. To, co je v tu chvíli jako nejvhodnější, tak to je i zákon. Takže nechal bych to vyloženě tak v té kompetenci těch instruktorů, té služební přípravy, ty v tomhle směru by měli mít to, to hlavní slovo a pak je to na kolegách, co si z toho vezmou. Když to otočíme, tak jakou no, vy máte osobní zkušenost s policií z pozice občana? Že vás někde policie zadržela, zastavila jenom, jako no, no. Že jste třeba překročil? Já nemám s policií vůbec žádný problémy. Já se vůbec ani neprokazuju žádným průkazem, nikdy to nedělám. Já jim prostě dám všechno, co potřebují. Když udělám nějaký přestupek, tak ho prostě zaplatím. A samozřejmě se mi dost často stává díky MMA, že mě znají, takže jako ahoj, čau, jak se máš a tohle z toho, a když mě neznají, tak jinak všechno, co chtějí vědět. A já s policií nemám žádný problém. Jo, vůbec nikdy jsem neměl a jsem za to taky rád. Takže já to vnímám takhle. Samozřejmě slyším příběhy o tom, jak policie nefungovala a nemám důvod tomu nevěřit, že by si ty lidi vymýšleli. Hmm. Já jsem se tím nesetkal. Jo, ale to asi i daný tím, že většina těch lidí, jako těch policistů, ví, kdo jsem a ví, že jsem sám policej, takže ten, ten, ten postup potom a to chování vůči mě je prostě trošku jiný. No? Myslíte si, nebo... Co dělá policie dobře v tom, aby zlepšovala svůj mediální obraz? A co si myslíte, že by třeba mohlo pomoct? Jako z vašeho subjektivního pohledu, co by třeba vy sám jste mohl udělat pro to, aby se ten mediální obraz zlepšil? Já sám už asi nic víc udělat nemůžu. Jo, já prostě se snažím prezentovat jako sportovec profesionální. Sám jsem na sebe naprášil, že jsem policajt. Ne, vždycky mi to u policie pomohlo a o, snažím se kopat za to, aby prostě ty lidi tu policii vnímali pozitivně. Nevím, že to je na nějakých lidí, kteří je buzerují, ale že jsou to i lidi, kteří jim pomáhají a nasazují za to vlastní život a o, je to nespočet hodin, který ty, o, ty lidi tráví mimo svoji rodinu, dost často jsou rozvedený, jo, nemají prostě nic. Jo, a dost často prostě fakt tomu obětují celý svůj život a ten nevděk je někdy opravdu hnusný a sledovat to. Jo. I, ne, teď nebudu brát sebe, ale i některý svý kolegy, myslím si, že to bylo dost nezasloužený. Takže to je věc. Druhá věc je samozřejmě ten marketing. Že jo? To já do toho nemůžu nikomu kecat, budu brát zase za sebe, co mi pomohlo, byly sociální sítě. A to, abych byl nějakým způsobem známý, aby ke mně chodit třeba do mítěho, což trénovat, mě pomohly sociální sítě a nějaký, nějaký ten vymyslet, nějaký ten merch, tak jak to má fungovat, aby to upoutalo a ta policie s tímhle samozřejmě pracovat musí také v rámci náboru, tak v rámci toho, tak policie má jedinečnou pozici, že jo? Není tady druhá policie. Takže městská policie nemá, není orgánční trestní řízení. Takže když prostě nějakým způsobem budou, a asi to i dělá, si myslím, já to nesleduju. Já se přiznám, že díky nějaký duševní očistě nesleduju policii, nic toho, nesleduju tyhle ty věci. Tak ty sociální sítě a ta reklama a prodávání té dobré práce je asi to, co ty lidi prostě pak může přimět k tomu, se zamyslet nad tím, že ta policie není jenom banda lidí, kteří chodí tady buzerovat kvůli robškám. A samozřejmě to bude ta dobrá práce v tom, že když někomu krnou auto, vy ho najdete. Nebo někomu přepadnou manželku, vy ho najdete a zavřete. Tak to si myslím, že je to, co by ten mediální obraz strašně zlepšilo a musí se o tom hlavně samozřejmě vědět. To zrovna tak jenom odbočím, to mi někdo říkal, že když policie najde vaše ukradené auto, tak pro vás je to úplně to nejhorší. Že je možná lepší, když ho máte pojištěný a ukradnou vám ho, než když ho pak někdo najde, protože vám ho vrátí v tom hrozném stavu, ve kterém ho našli. A to je, ale... Je to pro vás mnohem horší, než kdybyste dostali peníze od to pojišťovny. Tak, to tak, bohužel je, ale to je daný prostě těm, těma podmínkama pojišťovny. Že? Jo? Pojišťovna samozřejmě taky není hloupá, a když vám vrátí auto, tak uh, to auto většinou se nenalhávají ani v dobrém stavu. Mě tím ukradli auto, když jsem ho našel, tak byl bez kol a bez ničeho. A ještě jsem se musel zaplatit o tak, že jo, takže to prostě byla, byla doba, na, že když mám to samozřejmě ukranu a už se nenajde, tak pojišťovna, až se ukončí to řízení, když se to, to nenajde, tak mám platit tu zůstat, zůstatkovou hodnotu podle toho, nakolik to máte pojištěný. Takže ano, tohle je do míry pravda, ale na druhou stranu může se najít celý v pořádku, takže já bych to zase tak jednoznačně úplně nevěděl, jo. <laughs> Jak jsme se bavili o těch uh, videích, respektive o tom, že se třeba nezveřejní nějaký videa právě z, z té druhé části, z té druhé strany od policie a že by to pomohlo tomu mediálnímu obrazu, tak uh, Můžete do toho vlastně, když to takhle blbě řeknu, jako kecat, když třeba tu bude nějaký váš záběr a vy budete řešit to, jestli se to má zveřejnit nebo ne. A nebo do toho vlastně kecat nemůžete a řešit to jenom tiskový? Já si myslím, že to asi kecat nemůžeme a mě to hlavně celkem jedno, takže jestli chce někdo použít obrázek obrázky, se použije. Jo, já, já, s tím prostě problém nemám. Jo, jo když jsou to věci, které se nedají zveřejnit, tak to tiskový samozřejmě, že dneska nějaký, nějaký, nějaké profesionální, že oni ví, hmm. že jsou to nějaký kauzy, ke kterým se nesmí zveřejňovat, tak ten, tak to prostě nezveřejní. Jo? To je jejich práce. A když je to věc, na který si myslí, že by to mohlo udělat dobrý jméno a těch věcí ti poměrně hodně. Já si myslím, že by se to dalo zveřejňovat i víc, ale já opravdu nejsem tiskový mluvčí a nerozumím té práci. Jo? Takže říkám to můj subjektivní na... pocit z toho, tak vím, že vždycky ta reklama v podobě těch povedených věcí samozřejmě zlepšuje to jméno té policii. A to může být naprosto cokoliv. Jo? Takže to by asi fungovalo. Já myslím třeba u konkrétních případů, když to bude takhle, že právě někdo třeba zveřejní video o vás, že jste se choval někde nevhodně a vy budete vědět, že kdyby to bylo celý, nesestříhaný, takže z toho vyjdete vlastně dobře. Tak no. jestli můžete jít naopak za tím tiskovým a říct, hele, nemůžeme zveřejnit to moje video, protože tím očistím nejenom své jméno, ale obecně jméno hmm. i policie. Přitom se, že nevím. Nikdy jsem to neskoušel, hmm. ale bylo by to ideální. Bylo by to ideální. Samozřejmě když jste přesvědčený o tom, že to tak je. Jako já třeba vím, jak to bylo. Hmm. Zajímavý bylo to, že v tom předchozím případě, co se zmiňoval, že si nikdo nevšiml mýho kolegy a jiný vlastně to byl důvod, že mě poznali jako zápasníka a tím pádem se to začalo rozjíždět. Jo? Jinak si myslím, že by to tak populární zase nebylo ale v těch případů je mraky. Jo. Ta policie může vždycky udělat chybu a tahat se tady za nějaký slovíčko, který byl nevhodně zvolený a hloupý, protože úplně to odráží a odvádí tu pozornost od toho, co ten člověk proved. A kdyby samozřejmě v těchto kontroverzních případech policie vyrukovala s tím originálním videem i s komentářem, tak by to bylo naprosto skvělý. A pak je to druhá varianta, je trestní stíhání těch zpátky přestupkový pro, pro nějakou pomluvu, protože když samozřejmě někoho uvádíte v snažíte se mu uškodit takovýmhle způsobem. Zažil jsem to v jednom případě, že tohle proběhlo u kolegu, který honili motorkáře, srazili ho, respektive on do nich naboural, protože on projížděl na červenou, tak do nich naboural, oni projížděli přesto. A první, co řekl, bylo, a teď si to odcerete, a přijela tam nova. A pamatuju si tu reportáž jako dneška, hmm. jak je tam chtěli, jak prostě pochybili, ale v té době oni nevěděli, že to měli vlastní kameru. Takže to oni tu vlastní kameru vzali a zveřejnili všechno. A během 24 hodin se to otočilo. A ten druhý kolega, on tenkrát studoval, tuším práva, takže podal trestní oznámení, co to vyhráli. Jo. Hmm. Tánc, tánc a cesta si myslím, že by vůbec nebyla špatná i pomalinku začít zájovat, protože spoustu těchto lidí toho nesmyslně zneužívá. A ono by asi to rychle přestalo bavit, kdyby prostě zjistili, že když bylo lhát a dostanou za to trest, tak by to možná je trošku přibrzdilo, určitě ne všechny, ale asi by to přibrzdilo a bral bych to takové jako zastání těch policajtů. Protože potom ten lynč, co, co probíhá na těch sociálních sítích, mi přijde naprosto nedůstojný. Já už dneska, je to jakákoliv věc, kterou kdokoliv sdílí, tak napřed uh, mě zajímá zdroj. Pak mě zajímá, proč to není celý, jestli neseženo celý, co tomu předcházelo, co bylo potom, kdo to byl, kdo byl ten druhý. Prostě postupu opravdu tak jako policaj. A skoro, světe div se skoro vždycky s tím, že to bylo úplně jinak. Že to bylo tak přitažený za vlasy, že ten jediný záběr byl tak zajímavý na to, aby ho někdo do těch médií dal. A to je prostě úplně zvrácený. Jo. To je prostě taková zvláštní politika. Jo. Když se to někomu blížit. A to se dá vymyslet, ale i obráceně. Že jo to se dá i na ty lidi ušít jako obráceně. Já si prostě myslím, že právě proto zveřejňujeme teda celý videa, řekněme to A od A do Z, anebo se na to úplně vyprdněme, protože tohle, tohle mi přijde úplně špatně. A ten lid, hmm. co teď je na těch policajtě zejména v době toho covidu, co byl, to mi přišlo úplně zbytečný. Jo, ty kluci s tím stejně nic jiného udělat nemůžou, než splnit svou povinnost, kterou mají. Kdyby byli oni na jejich místě, tak sice ty silácky řeči, že oni by se na to vyprdli, tam probíhají, ale nevyprdli, protože by neměli práci. Pak tam samozřejmě dost často čtu, že oni by takové práci nedělali, že to je ostuda a to. No, je nikdo nenutí. Oni no, ani nedělají většinou. Tak prostě proč se o tom mluvíme? Jo? Přijde jim ostudná, OK. Mně přijde ostudný někde někoho okrádat, podvádět, mlátit nebo zabíjet. Jo? To mi přijde naprosto špatně. Tak každý máme svoji pozici v tom světě. Na to nahrávání <těk> asi už v dnešní době, ale policisté musí být zvyklí na to samotné nahrávání. A... Musí. Nechci říct, že Většina, asi jo, asi většina už ví, že vlastně se smí nahrávat policii při tom daném zákroku a že to není nic protiprávního. Přesně tak, jo. Tam to prostě takhle bohužel je a musíme se zase smířit, ale pak je taky nutný říct. Ale zase vlastně není na tom nic špatného. Ten důkaz pak se dá použít z obou stran u soudu, když Předtě... je to nějaká ta, nemyslím, ty záběry by se neměly přesně dávat na sociální sítě, Měl by to být případně nějaký důkaz až u toho soudu, kde ten závěr bude celý. To nemusí být vždycky soud, že jo? to může nějaká přestupková komise. Ale důležité je si říct ještě jednu věc, že ten policista má možnost ho vykázat a určitou místo, odkud bude natáčet, pakliže mu zasahuje do toho hmm. místa, kde ten zákrok hmm. provádí, nebo to místo činu, na bože. Jo? A to, že oni neposlouchají a mu to téměř před obličej, to už ale důvod toho, aby mu, aby ho nějakým způsobem specifikoval za neuposlechnutí výzvy rozhodně je. Jo? To, že on mu řekne, tady se to natáčet je pět metrů 20 a on řekne, ale já tam dobře nevidím, tak to už je Hmm. který ty lidi na naprostým účelem, aby to ještě stěžovali ten výkon toho té úřední osoby. Jo? A to já vždycky z toho můžu vyrůst, když to vidím. Tohle je úplně špatně. To je vyloženě to, jak provokují, aby, aby ty kluci něco udělali. Ale oni to budou muset udělat. Jo? Já, já, se tomu nechci nějak aby se hrozně naštval. Je to, je... Vy teda zmiňujete ještě teda lidi, kteří nejsou součástí toho zákroku, což je třeba kolem. Já jsem zmiňoval třeba člověka, kterýho se to týká vyloženě jako ten, ten Dobře, Tak si představte situaci. Vy budete vrah. Někoho jste pobodal. My tam přijedeme a vy si to budete chtít zaznamenat. Budete si něco tam natáčet. Máte pocit, že policie má počkat, než si to natočíte a pak se necháte spoutat? Nebo... To ne, má ten důležitější. Krajní situace, že je někdo vrah. Dobře, tak zloděj od auta. Stojí u toho auta, vy ho vytáhnete a moc to bude natáčet. Tak zkuste na tě přemýšlet obráceně. Hmm. Chápete tu zvláštnost té situace? tu chvíli pro se ten člověk. Posíkujeme. My jsme zažili takovou situaci, ne, že bychom byli teda vrazi nebo že bychom vykrádali auto, ale bylo, že jsme natáčeli reportáž a přišel za náma nejdřív strážník městské policie, který nám řekl, ať přestaneme natáčet, ale my jsme vlastně natáčeli jeho protiprávní jednání a pak přijel státní policista a ten to zase řekl, přestaňte natáčet, ale náš jediný důkaz o jeho protiprávní je něco jednání něco jo, to je něco jiného, už chápu, kam říte. Já by ten první bod, co jsem zmínil já v tom prvním bodě, pak, když ten zákrok proti tomu člověku směřuje, tak vy ho musíte zejména napřed dokončit. Jestli to pak někdo nahraje z těch lidí okolo, ať si to nahrává, jak chce. Dneska jsem rád, že drtivá většina zákroku je nahrávána i policií, ty kamery už má téměř do, jako více než kdokoliv. A já sám jsem si třeba koupil svoji vlastní kameru, aby mm. to mohl nahrávat. Přiněli k tomu nejenom tenhle zákrok, ale spoustu jiných, který byl takový vyhrocený nesmyslně. A chtěl jsem mít vlastní důkaz o tom, jak to skutečně bylo. Jo? Takže to, že on někdo pak něco dneska zveřejní, tak já zveřejním tohle. Mm. Jo? Nebo se o to aspoň pokusím domluvit s vedením, aby mi to umožnili, protože je to jediný zdroj obrany. Když samozřejmě ale uvidíte, a to se stát může, úřední osobu, která, jak říkáte, dělá nějaký protiprávní nání a vy to máte možnost nahrávat a on vás zamezí, tak samozřejmě uposlechnout musíte, jo, protože to, prostě uposlechnout úřední osoby musíte vždy. Výjima toho, kdyby kdybyste tím páchal trestný čin, například vám řekne, "děláme tam toho zabí. Jo? No to prostě takhle je. Ale i tak nějakým způsobem máte možnost to udělat, udělat prostě tím, že zavoláte třeba tu státní policii, obdobně poráte tu stížnost, zavoláte na místo, prostě uděláte kolem toho jako způsobem bordel. Jo? To žádný policaj, který by dělat problém, nemá rád upřímně a to takhle jakoby funguje dobře. Já vám rozumím, to, to zoufalství a kdy je to právní a kdy je to správný, nemusí být vždycky v souhledu. A určitě není. Jo? Ale nabádat tady, aby lidi nedělali a nekonali a neposlechli tu úřední osobu, je prostě špatně. To je úplně špatně. Jo. Můžeme mít na to spoustu názorů. Já taky nesouhlasím se vším, co policie dělá. Jo. Ale jenom se tam zaměstnane a dělám to až nebudu, což nebude asi úplně dlouho, tak stejně tu policii poslouchat budu, když mě někde zastaví venku. Jo, nebo když mě budou kontrolovat. Jo, mně přijde naprosto jako by takový zbytečný ty hádky o tom, když policajt třeba se stane nějaká záležitost, Něde někoho napadnou, onde na zastávku, chce doklad prostě od nějaký ženský, jestli to neviděla, ona vám žádný nedám, nedá. A začne to hrotit, protože mm. já jsem to neviděl, mě to nezajímá. Ten policajt má právo vyžadovat potvržnost, zvlášť když stála vedle nějakého trestního činu a tohle je úplně zbytečný šprajc, jo. Zažil jsem toho opravdu hodně a... Dost často prostě vidím, že to je jenom ta spoura jako by v úvozovkách proti tomu státu, ale oni nedělají spouru vůči státu. Oni dělají proti klukovi, který dělá svoji práci nebo ženský, která se to snaží vyřešit. A já neznám skutečně ve své blízkosti žádného policajta nebo policajtku, která by chtěla za každou cenu být v médiích, protože někoho někde břinkli vozem, nebo že by někoho to. Ale to, že tam může někdo takový být, to já vůbec netvrdím, že není pravda, to může být, samozřejmě. A určitě se to děje. Ale pak je tam možnost teda, jak říkáte, vy to prostě nějakým způsobem zaznamenat. A i když než to vypnete, tak tam bude zcela evidentní, co se tam dělo. Že? Hmm. Takže musí člověk k tomu postupovat takhle. Ale taková ta zbuzerace kvůli nějakým pseudodojmům, co jsem právě viděl, právě ohledně třeba těch roušek, to mi přišlo fakt zbytečný. Tak to nebylo přímý pro žádnou stranu. A je to ojediněné tyhle ty případy, kdy vlastně ten člověk, který je oslovený policií, <těk> nechová respekt té policie? Nebo to je spíš třeba, že převažují tyhle ty případy? Já to řeknu takhle, když jsem byl mladší a vypadal jsem, měl jsem 75 kg, tak to nebylo ojedinělý. O to mm. každou chvilinku, byl jsem ten malý tucák, který to, to mi tady buzeruješ a já jsem takový. Dneska se mi to moc neděje. Jo, a už vůbec na ty kriminální policii, že někam přijdou, tak jo, kriminální policie, tak ty většinou ty lidi jsou v klidu. Neznamená to, že se to stát nemůže, ale díky tomu, jak vypadám, a nemám, nemám tenhle ten problém. Já osobně, jo, já osobně. Ale v té uniformě to tu a tam bylo, jo, že jsem už i poznal, když jsem s tím člověkem mluvil, já vždycky jsem slušnej i v té reportáži, aniž bych sem teda tušil, že někdo narád, jsem vždycky byl slušný. Vždycky jsem takový a vždycky se na tom zakládám, abych byl profesionál. A když už prostě cítím, že ten zákrok směřuje k tomu, že nikam, tak prostě použiju svých zákonných možností, oni vás většinou nepoužívají, to pasivní odpor. A pak teprve přistoupím k těm nocacím prostředkům, měrčím jemnej, otáhnu za neoposechnutí výzvy a řeším to jeho další věc, kterou měl ještě na triku, ale už na oddělení. Prostě mu se beru obecenstvo. Jo? Jakmile to obecenstvo tam není, tak se ty lidi většinou sklidní a začnou spolupracovat jsou normální. Myslím, ty normální lidi. Když je někdo drbán, zkušenej, tak to neznamená vůbec nic. Ten vám nic nevypoví, nic vám neřekne, ať bude na oddělení, v base nebo kdekoliv jinde. Jo, je, je samozřejmě větší problém z mýho úhlu pohledu. Není právě s těma trestanýma lidma, s střed... těma Ty už mají zkušenost, ty už ví, ale s těma lidma, který nikdy trestaný nebyli tam si myslím, že nej, největší to procento těch lidí, kteří neposlouchají, dělají problémy, nadávají těm policajtům, občas do nich i strčí, což už je jako věc, kterou já bych okamžitě specifikoval, to už považuji za napadení, jak do někdo začne strkat, to je absolutně mimo, mimo věc, kterou si měli, můžou dovolit. Jo. A nedávno jsem dokonce četl, že policisté napadli. Policista, pakže při výkoncí svý to vykonává, tak nikoho a využívá svých zákonných oprávnění. Jo, takže Myslím si, že taková lepší osvěta o tom, co ta policie může mezi lidi, by vůbec nebyla špatná. Mm -hmm. Když se budeme bavit takhle o té práci na, na té ulici v té uniformě, tak pro člověka, který do toho moc nevidí, to může vypadat, že vlastně tím, že odvedete pachatele na služebnu, tak tím to pro vás končí. Předpokládám, že tam je ještě spousta dalšího papírování a takhle. Co všechno to teda vlastně obnáší, když, když vezmeme takhle nějaký jeden konkrétní případ? Nemůžu říct konkrétně ale nechce se, ale jsou tam, je tam spoustu jakoby, úkonů. Určitě každý z vás kouká na nějakou kriminálku, kde to velmi vedou, ale je tam velká administrativa kolem toho. Všechny věci, které uděláte s tím člověkem, musí být někde zaznamenaný. Jo, musí to nějakým způsobem nějakou posloupnost. Uh, musíte zjistit, jestli ten člověk, který je skutečně ten člověk, který je totožní, ho musíte vypracovat všechny formuláře, musíte třeba v některých případech informovat státního zástupce. Jo, všechno je to daný trestním řádem, ten postup je tam jasně daný, který musíte splňovat. U přestupku je to vyselektovaný tím, že se píšete buď nějaký oznámení přestupku, pošlete to na tu přístupnou komisi, nebo ho vyřešíte na místě. Jiné možnosti tam moc nejsou. Nebo nemusíte přestupká komise, že to je nějaký orgán, který spravuje ten přestupek, hmm. ten konkrétní daný. Jinak to všechno řeší trestní řád, takže tam máte, to je věc, kterou si můžete nastudovat. Takže ten, ta práce se vesí v podstatě z jedného, jednoho policisty z uniformy předá na dalšího, a je to spisovat, tzv. spisák, to jsou ty zpracovatele těch trestných nápadů na těch základních útvarech, anebo nebo uh, teda vyšetřovatel uh, na kriminální policii. Jo? Podle toho, jak, jaká je trestní sazba za ten delikt, který ten člověk způsobil. A to že mašinerie na delší dobu, to se samozřejmě nedělá za jeden den. Kromě nějakých zkrácených, zkráce, takzvaných zkrácenek, tak ty jsou prostě většinou během pár hodin vyfiklí, ale mm. jinak to prostě trvá nějakou dobu a to šetření je zase daný trestním řádem 2, 3 měsíce, může se prodlužovat, samozřejmě se dělají výslechy, důkazy, stopy, jo, takže musí se provést i nějaká věc, nějaký, ale toho, co to je třeba, nevím, ohedání nějaký ohledání místa činu nebo vloupání. Jo, je to prostě opravdu hodně, ta mašinerie je na ta administrativa k tomu samozřejmě taky. Když jsem se tomu, neříkám, furt jsem na to naštvaný, ale dneska už to chápu jinak, protože když nemáte ty důkazy v té listinné podobě, tak nemáte před soudem vlastně nic vy musíte zajistit, dát to dohromady, dát tomu nějaký řád, sepsat to, aby ten státní zástupce, jako člověk, který vůbec s tím nebyl políbený, věděl, co se vlastně stalo. Jo, jestli to vůbec trestný čin je, jestli to vůbec má smysl stíhat. A když ano, tak on si to pak musí zodpovědět před tím soudem. Jo, ta mašinerie je, je zdlouhavá, já to uznávám. Bohužel, takhle jsme si to nastavili, takhle to nastavený zákonem a policie na tom nic nezmění. Policie je opravdu jako orgán činný trestní řízení dělá to, že zajistí, zadrží, zamezí tomu protiprávnímu jednání a pak toto mašinerii postupuje vejš, až se to dostane k soudu, nebo se to odloží, nebo na přestupek. Jo. Tak to prostě bohužel funguje. Jak vás ovlivňuje povolání policisty v osobním životě? Jste třeba víc paranoidní než většina sem. lidí? Určitě jsem, no. To je jako prostě sem jako. Uh... Myslím si, že to je taková zdravá paranoia, protože díky tomu sportu si pořád udržu zdravý odstup a snažím se obklopovat hlavně lidma, kteří jsou nepolicajti. Abych prostě vůbec s nima tu práci nemusel řešit. Nechci ji řešit bokem vůbec. Jako, jak jsem zmiňoval, ve všech policejních skupin jsem vystoupil, nebylo to v rámci nějakého uražení, a v rámci mého vlastního duševního zdraví. O těch důležitých věcích se stejně vždycky dozvím a nedůležité věci nemusím vědět. Já nemusím vědět všechno. Není to vůbec nutné, ani to nechci. <kly> Takže to je takhle, no. A co by se ta druhá část té otázky? Jak vás to ovlivňuje v osobním životě? Jsem opatrnější ještě, samozřejmě výrazně. To, že jsem se ozbrojil, jsem legální držitelem několika zbraní, není to, že bych byl takový milovník zbraní, ale že si uvědomil to riziko, který se může spojit s mým výkonem například té profese a tím, že máte nějakou určitou popularitu osledující na těch sociálních sítích a že se o vás píše a mluví. Takže jsem připravený na to, že ten konflikt se může přenést i někam jinam, než bych to nebo připravený. Já doufám, že to nikdy nestane. Ale kdyby se to stalo, tak abych byl schopný sebe a svoji rodinu obránit takhle. Bývalý policista Robert Šlachta, si založil politickou stranu přísaha, a v médiích se tak spekuloval, že by mohl mít podporu policistů. můžete říct třeba z vašeho okolí, jestli je to pravda, jestli opravdu policisté podporovali tady tu stranu, když jste se s nimi jako bavil? Já si myslím, že můžu říct, že to podporu určitě měl jak asi všechno, protože nějakým způsobem já pana Šlachtu osobně neznám. Jo, já jsem na UOZ nebo NCOZ, v té době on tam byl, nepracoval a nepracuji tam ani teď, takže nemám ten kontakt, ale samozřejmě jsem slyšel pozitivní i negativní věci na jeho osobu, ale um, myslím si, že ne, můj osobní názor na mě nepůsobí špatně. Jo, Na mě nepůsobí špatně, já ho teda sice nevolil, ale v, uh, byl rozhodně jeden z favoritů, na kterým jsem přemýšlel jo. To nebudu, to nebudu nalhávat. Jo, mě právě zajímalo, jestli to nebylo jenom nějaký jako, zprávy v médiích, ale vy, jak jste vlastně mezi policisty, tak jestli je to založený pravdě, že opravdu jo, tam Jo, hodně, hodně nějakou... lidí nad tím přemýšlelo a podporu. myslím, ten, my si mu ten hlas hodili asi ano. Jo, hmm. Myslím si, že úplně špatný výsledek neměl. Myslím si, že kdyby měl šanci se dostat na sněmovny, tak jsem mu to hodil i já. Jo, že prostě jsme se báli úplně jiný politický strany. Mm -hmm. <kly> Takhle z vlastní zkušenosti z těch zásahů umíte říct, který místo v Praze je třeba nejnebezpečnější tím, že těch zásahů tam bylo nejvíc. Teď vyšla zpráva, že tím Kristal začne operovat i na Smíchově, kde ta situace je nějakým způsobem jako horší. Já už za ty tři roky, co nejsem teď na PM, už vám to neřeknu. Jo, to bych jako fabuloval. V té dob době, kdy jsou předtím byly takové místa, jako byl Žižkov nebo Palmovka, Smíchov samozřejmě taky. Jo, to byly místa, které byly dost, dost, dost rizikové. Byla tam dost velká fluktuace těch, těch trestných činů násilných i majetkových a taky drogy. Že jo? To je prostě věc obecně známá. A pak to byly spíš podniky. Jo? podniky, místa, ubytovny, které na ty se sdělo diskotéky, na které se sdělo pořád dokola, kde se tohle ty lidi scházeli. No ale teď se to všechno se to přesouvá. Ono to mění. Když začnete na něčem pracovat jako policie, pachatelé nebo si najdou jiné místo. Jsou samozřejmě po Praze místa, kde se scházejí taková ta půl, ty pachatel, ty kriminality, jo? a co to vloupači do různých bytů, sklepů, aut, loupežných přepadení. Tak oni si pak dávají z kafe na různých non-stopech, benzínkách, které jsme měli vytipovaný. A tam, když potom jakoby pracujete v uniformě, je to složitější, tam jste vidět. Ale i tak prostě byly případy, kdy jsme tam byli schovaní a byli jsme tam někde kafe za rohem a oni přišli přepadnout tu benzínku. Jo? Takže to je potom, tomu já říkám prostě šachmat, ale to mají smůlu. Jo? Takže říkám, ono se občas stane, že říkají ty policajti jsou na benzínce, ale na druhou stranu třeba konkrétně kolegové z PM je, nemají žádnou pomzu, Jo, nemůžou si odjet někam, oni se vážně můžou vyčudat maximálně někam ven na nějaký místní oddělení anebo na tu benzínku a to, že se někde kafe na se, je v podstatě dost často ta obsluha je strašně ráda. Protože dneska se v podstatě, když se něco přepadne, těch hloupežních přepadení jako statisticky dost umylo tak jsou to místa, které jsou otevřené. A nejstarší je ta benzínka. Jo, vždycky byla. A zaznamenali jste samozřejmě určitě i spoustu mrtvých, za tu dobu, kdy to přepadly. To, když tam stojí policení auto, se prostě zkrátka jednoduše nestane. Jo. Takže, takže všechno má rub i líc. Několikrát jste zmiňoval, <koh> že pořádáte s Karlosem Vemlou ty semináře. To je v rámci toho, že jste zároveň i profi MMA zápasník. Ty jsou určený jenom právě pro lidi ve službě? Nebo ano. je to i pro obyčejný lidi? Ne. Pro ty obyčejný lidi to máme, ale to samozřejmě si musí zaplatit. A není, hmm. to, není to stejný. Je to odlišný, je to spíš zaměřený už na to klasický MMA. Ale pro tohle to je ve prostě pro členy IZS. Jsme tam nedávno na poslední semináři měli dokonce i zdravotní sestřičku. Naopak to vítám. Jo to vítám, uvědomuju si, že občas někdy intoxikovaný lidi vezeme na to, aby se uměli bránit i třeba lékaři nebo zdravotní sestry, záchranáři. Přesně pro tyhle typy lidí. Ale primárně to nebylo ani pro zásahové jednotky, byť to pro ně občas děláme, ale bylo to pro ty obyčejní lidi na ulici. Oddělení hlídkové služby, místní oddělení, obvodní oddělení, PME. A vlastně tyhle ty, lidi, kteří jsou první ve střetu s těmi nejhoršíma lidmi. Jo, protože se na ně tak trošku jako s proměnutím kašle, protože oni jsou pořád venku, nemají moc prostor se z toho, z té práce vyvlíknout, ale oni to využívají nejčastěji. Jo. Asi neuvidíte, že by někde někomu dávalo pokutu zásahovka. Že to prostě mm. nesmysl z logiky věci. Ty kluci jsou na tom, dobře, jsou na tom fakt dobře fyzicky, každý z nich někde trénuje, má na to prostor, ty práce mají samozřejmě logicky míň ale tyhle ty lidi dělali všechno. Jo, takový místní oddělení to jsou, nebo obvodní oddělení, to, takový to jsou játra a ledviny, prostě celý policie přes ty protače všechno. Jo, než se to dostane na ty vyšší instance. PM je u všeho, oddělení hlídkové služby je u všeho. Ty hlídkaři těch místních oddělení jsou u všeho jako první. A já samozřejmě díky těm a půl letům na PM já jsem viděl, že jsme na to prostě nebyli vždycky připravení. A jestli, že můžu něco předat ze svých zkušeností, než to zapomenu, protože všechny ty věci jsou jenom propůjčený. Jo, mám je na chvilku, že nebudu potřebovat, tak je zapomenu. Tak předám nějakou, nějakou jakoby tu prvotní instanci. Já jsem to teď rozdělil do třech levelů, budu to rozšiřovat, protože ten objem těch věcí, které bych rád předal, je větší. ale nevím, jestli to stihnu, nebo jestli o to ještě bude zájem. A ta zpětná vazba je skvělá. Zatím opravdu musím říct, že, se že to pochvaluju za tu jednoduchost. Občas se tam blízkne už i armáda, vězinská, jo? a to, to mě hrozně těší. Takže já, dokud o to bude zájem, tak to dělat budu. Až o to zájem nebude, v, v klidu, to zase zruším a budu se věnovat něčemu jinému. A to je v rámci teda <těk> nějakých, že jste na to nějaký grant nebo spolupráce ne. s EZS, nebo to děláte vložně úplně Vůbec Ne. To je právě ta zvláštnost, kterému nám spoustu lidí nevěří, nebo nás podezírá z něčeho. My to děláme, protože chceme. Jo? my z toho vlastně jiný máme takový malý PR, který asi vlastně úplně ani nepotřebujeme, Carlos určitě ne. Já taky moc ne, kvůli tomu to asi, asi nedělám ale děláme to sami za sebe. To znamená, kluci si sami domluví mimo, mimo službu, si domluví akorát prostory, domluví se nějaký termín a čas. Limituje se to většinou na 30 lidí, aby jsme to ve dvou lidi byli stihný jako obejít, tam, když je to zadáno, tak mě nezajímá počet lidí, já tam chci maximálně 30 lidí, aby jsme byli schopní je obejít. Oni si to dost často, udělají, udělali nějaký videa, fotky, jistě nemáme žádný problém, Je to není tajná věc, ale je to jenom pro sloužící lidi. Jo, mám k tomu své vlastní důvody, nechci nikomu vysvětlovat ani nebudu. Jo, je to zadarmo, takže já si určuju pravidla s Karlosem a o, zájem o to je, jsem za to rád a mě zajímá jenom dvě věci. Zpětná vazba a vesí ve podstatě, aby to používali, jo, aby prostě jim to k něčemu bylo. Když jim to bude, to super, když nebude, tak to vypustí, ale je to jenom pro další seminář, jako z mnoha. Zatím, co se ke mně dostala ta zpětná vazba, tak je, možná lepší, než jsem čekal. Jo. Původně jsem si myslel, že všichni mi řeknou, že to už známe a to už jsme dělali. A když to potom zpětně poslouchám, tak se ptají většinou, kdy budou další levely, kdy budou další semináře jo, my se zatím necháváme proplácet nebo aspoň nějaký cesták, protože když už jdete někam do Brna, takhle, tak jako abych to ještě platil za svého, to, to, úplně ne, ale jinak za to nechceme vůbec nic. Je to opravdu dárek pro tyhle lidi, je to poděkování mým kolegům za to, že tuhle těžkou práci dělají, že v tom nejsme prostě sám. A pak, když mám nějaký náskok třeba v letech a v odslužených počtu zákroků, tak jim rád předám a až budu starý já, to je vlastně hlavní pohnutka moje, osobně mojí pohnutka, pak si uvědomuji, že stárnu, tak budu rád, když ty lidi o, s se mě zastanou a ženou já nebudu moc. Jo, což za 25 a 20, 25 let celé jistě bude. Jo. Nepřeperu už pak nikoho, takže o, budu rád, když přijde někdo, kdo řekne, jo, ale děkujeme, tenkrát si to nějak něco začal, my jsme se začali dělat po svým a, a jedeme tenhle trend, tak to by bylo asi tak nějak největší zadosti učinění pro mě osobně. Jo. Takže to vlastně musí iniciovat oni, oni si musí dát skupinu Přesně. dohromady. Ano. A jaký je o to je zájem? Kolik jich třeba máte měsíčně nebo ročně těch seminářích? My se to snažíme dělat trošku míň. To já, samozřejmě, když to, dělá, to děláte zadarmo, tak jo, máte svoji práci, svoje tréninky, trénuju vlastní klubu, takže nemám úplně pod to tolik času ani Karlos Vémola, ten lítá prostě, to je prostě člověk, který je absolutně vytížený, to je i vidět, jo, že onu prostě furt někde. Takže ve v podstatě děláme tak 3-4 čty, do roka, Max. Jo, i ku nějaké exkluzivitě a tomu, ale vzhledem k tomu, že ten zájem je mnohem větší, tak to pravděpodobně ty další levely možná časem přidáme, jo, že něco přidáme navíc, protože to se prostě nedá, nedá stihnout. Ten zájem je opravdu velký. Překazalo to trošku COVID, jo, že bylo domluvený spoustu zajímavých seminářů i opakovaných, a, a překazalo to COVID, ale to prostě tak je. Takže já si myslím osobně, že se dostaneme často na nějakých 6-7 seminářů ročně, hmm. ale víc asi fakt ne, protože to už by to muselo být jakoby placený, aby, se, aby to člověk nějakou motivaci o, jakoby dělat a ne, nedělat to, to, za co máte peníze, třeba práci. Jo? To prostě zatím v tuhle chvíli není možný ani u jednoho, ale je to spíš takový nastavení trendu, který můžou dělat a oni si pak sami rozhodnou, jestli se třeba chtějí věnovat MMA, jestli se chtějí věnovat brazilskému jiu -jitsu nebo wrestlingu. Že jim vlastně ukážete, co to všechno umí. Jo? A oni pak můžou pokračovat u sebe v těch jednotlivých destinacích nebo dělat krávma gory, Je to vlastně v podstatě jedno. Jo? Když na sobě budou pracovat, ten výsledek se na té ulici vždycky projeví. Jak začalo vůbec to vaše přátelství s Karlosem? Já no, už přesně nevím kde, ale já si pamatuju, že vlastně jsme se potkali poprvé na, když tady zápasil s Petrem Monstrem knížetem, tak já jsem na zápase na stejném gala večeru. Už tenkrát vlastně on přišel z UFC, tak to byla velká hvězda, a mě tenkrát už zarazom působí hrozně, zlé, na první pohled. Ale on byl hrozný profík, jo? on prostě neudělal nic, oni mi řekli, tak se namaž teď kon, no, oni to pak nebou kontrolovat, ne, řekli, že to bude takhle, namažu se u klece, To mě hrozně jakoby zarazilo, protože my všichni jsme tak trošku, když jsme mohli, jsme se mázli, jo? aby jsme si trošku si přilepšili, aby jsme to neškublo, by to bylo promaštění, tak už on to fakt neudělal. Tak to bylo poprvé a asi tři roky na to jsme se jak začali potkávat víc, dělal nám seminář v tom našem Reynerc týmu, kde trénuju pod Andrejem Reynercem. A ten nám dělal seminář, tam jsme se spolu začínali, začali bavit víc. Zjistil jsem, že spolu máme hodně společných věcí, že je hrozně milý chlap. S takovým srdcem na taky, že každý mu by strašně rád pomohl, On fakt pomáhá, mu fakt bezostyčně pomáhá. Každému zápasníkovi, který si řekne, jo, bere, kolikrát kluci byli ubytovaní u něj doma, když byli v Anglii a podobně. Jo. Takže já nevím, třeba ten mi došly proteiny, neměl jsem protein, tak on mi dal svůj. Jo. Prostě to, to opravdu jako ten člověk je úžasný v tomhle směru. Já ho mám hrozně rád. A dovolím si tvrdit, že jsme opravdu přátelé. A kdykoliv prostě potřebuji něj pomoc s čímkoliv, tak prostě ničím není problém. Jo, ale on takhle se chová i k jiným lidem. Jo. Mezi jeho přátele patří lidi, kteří jezdí na kamionu. Jo. Úplně obyčejní lidi, který a on nemá má rád, bere jako své přátelé. Takže myslím si, že on už jako teď je svým způsobem jako legenda, a ať se to někomu líbí nebo nelíbí, a asi tak i zůstane, já mu to moc přeju. Ale nám jako všem celkově té scéně pomáhal někomu víc, někomu mí. Ale nezaznamenal jsem, že by někdy někoho poslal do hája, řekl, že mu nepomůže nebo mu něco neukázal. Jo, to si nepamatuju, Takovouhle věc. Takže naše přátelství začalo teď posledních třeba 4 5 a takový jako hodně intenzivní, že já pomáhám jako sparring partner, trénujeme spolu fízu, prostě, jo, takže on pomáhá mě a jemu a myslím si, že takhle je to, takhle je to správně. No. Jak to vypadá s vaší MMA kariérou? Tak já doufám, že ještě nějaká bude. Ten kovr mi to teď tak zase tak trochu jako rozlomil do loupě. Takže se už dokonce některý medi spekuloval, že jsem jí skončil, a ani neskončil. jako nebylo kde, nebylo hmm. kdy. měl teď proběhnout zápas 25. června v tom malém autučku. Nějakým způsobem to nedopadlo, přesný důvody nevím a něco se zase rýsuje. Rád bych ještě tomu nějaký čas obětoval, dejme tomu, ale řádově spíš měsíců než, než, let. Začal jsem víc trénovat i brazilský jiu a grappling, v kterým zápasím v těch svých kategoriích jak veteránů, tak můžu, ale jména kvůli tomu, že tam nehrozí ty zranění z těch úderů a kopů. A více se ty trenéři, některá velmi brzy převezme tu hlavní roli, protože v únoru 41 let a uvědomuju si, že s tím věkem to tady už na jak dlouho nebude. Jo? Ani se mi upřímně nechce. Teď ještě tu chuť mám, rád bych ještě jakoby tu, tu svoji pozici nějakým způsobem pár zápasama, kdyby měl být jeden, dva prostě. Jo? Rád bych si ještě zazápasil. A až to ucítím tady, že, že už to není ono, tak, tak to pomalinku prostě nebudu dělat žádný velkou huby. gesta, prostě jenom už nenastoupím a budu pomáhat klukům aby prostě byli oni ty dobrý a ty, co rostou. Já mám už ty kony svoje zápasníky, takže nepomáhám jenom v Reinerce, my mám ještě police MMA Gym Praha. V tom legimu prostě může přijít kdokoliv, není to čistě policejní klub, je to zavádí, umyslně zavádějící název. Mám tam prostě úplně fajn lidi, je to taková moje další jako rodinka a už tam mám nějaký úspěšný zápasníky, jo, který prostě se prosazují na ty amatérské scéně a primárně se zaměřují na ty hopíky jo, na ty lidi, kteří se chtějí naučit prát, zlepšit si fyzičku, tak to je moje hlavní skupina. A spíš sekundární skupina jsou ty zápasníci. Jo, já to mám prostě trošku otočený, než jiný tělocvičny. Ke mně si může přijít o trénovat naprosto kdokoliv. A ty, ty zápasy, které byste rád realizoval, tak byly pod oktagonem nebo? To nechám by na pravděpodobně, pravděpodobně, tam, pakliže ten zájem bude nějakým způsobem z jejich strany. Ale nechávám to na svým trenérovi Andrem, který prostě vesí podstatě zároveň můj manažer a strá se mm. o to. Takže když prostě to bude, já bych rád Oktagon, má, má dobrý jméno, ale když Oktagon nepůjde z jakýkoliv důvodu, tak i tak to může být jiná organizace samozřejmě. Mm. Teď se objevila nějaká nová organizace RFA, pokud se nemýlím. vůbec nevím, co to je zač. Vůbec to to no, já jsem, Teď jsme se o tom bavili vlastně na našem posledním live streamu, kde tak zhodnocujeme vždycky nějaký jako, co se událo mm. za ten minulý týden. A, tak mě zajímá, jak to právě máte vy s, tím, s, s lo, lo, lo tou loajalitou k těm organizacím právě. Jestli je to tak, že to určuje právě trenér, kam se půjde zápasit, anebo jestli vy sám máte nějaký sympatie k někomu víc, k někomu méně. Já bych to spíš řekl tak, že tam je to daný vždycky lojalita je daná smlouvou. To znamená, když je smlouva, tak byste měl tu smlouvu taky dodržet. Jo. Já teď platnou smlouvu žádnu, na, na žádný zápas nemám, kromě XFN, tam mi pořád platí, ale to samozřejmě XFN moc neexistuje. <laughs> uh, takže v, bych rád, jakoby, ten oktagon má skvělý jméno, rád by po oktagonem. Jo, určitě tomu se tomu jako nebudu zastírat. Samozřejmě, že tak on mít zájem nebude, tak mám jinou organizaci, která ten zájem jí bude. Protože já zápasy ještě chci, rozhodně si myslím, že mám co předat. Dělám partnera, těm nejlepším zápasníkům v republice a nemyslím, že špatně, takže bych rád jako ještě svoje jméno dál posunul a dokončil jsem si tu svoji kariéru, tak, aby to mělo smysl. Protože od svého zranění té nohy jsem si od zápasil pouze dva zápasy, než přišel zase, než přišel COVID. Jo. A znova mě to zaseklo, to je prostě to je. To mě hrozně rozčiluje. Jo. Vím, že s tím nic nemůžu udělat, že to byla vyšší moc, ale rád bych ještě jako by si rád za zápas. za to nedělám ani kvůli nikomu než abych se sám splnil ten svůj sen chlapský. A abych ty lidi, kteří se mě ještě chtějí připravovat, ty mý fanoušci a ty mý kamarádi, aby ještě měli možnost se aspoň někdy podívat na to, jak zápasím, protože těch možností už bude velmi málo. Jo, ale furt se cítím dobře ten COVID, já jsem si odpočinul, že jo, takže já jsem vyřešil spoustu věcí, spoustu zdravotních problémů a takhle, takže já teď nemám žádný problém s tím prostě naskočit do toho, do toho o, v přípravě už jsem víceméně 5-6 měsíců, takže já můžu nastoupit do toho zápasu víceméně kdykoliv. Jo. Máme takovou domluvu, že poslední slovo má vždycky André, to znamená, že André řekne, že ne, tak ne, ale já se na to zápasení těším. Když jste říkal, že má ještě smlouvu s XFN, která vlastně zanikla ta organizace, tak Řešíte to nějak? Je to, mám vnoucí nad tím rukou, jako, že úplně, okay, to nebude, ale to řešíte nějak právně? Ne, vůbec ne. Ta organizace se přetransformovala, ona funguje dál, ale ta organizace prostě byla vybraná, že jo, tam, co tam chcete řešit. Já jsem za ten zápas jeden, co jsem pod ním a měl jsem peníze, dostal to, že víc mě nezajímá. Hmm. O, určitě by to měli asi nějakým způsobem řešit ty kluci, co ty prachy nedostali ale na druhou stranu, kde nic není, ani smrt nebere. Jo, takže se tady můžete akorát plácat peníze za právníka, který vám dá potom toho soudu za pravdu, ale peníze nedostanete. Tak já si myslím, že mnohem snažší si ty peníze ušetřit na přípravu nebo pro rodinu a jít jinou jen, cestou. prostě, jo. Tam asi není moc, není moc cesty, jak to jinak udělat. Já třeba osobně sám za sebe jsem rád, že tady vzniká nová organizace, protože v té době, když to bylo XFN a Octavion, oni se sice tady škádlili a hašteřili, nemusel se to každému líbit, ale myslím si, že ten skok aspoň pro nás, pro zápasníky, jak financema, tak tou popularitou nebyl nikdy větší. Když má potom jedna organizace Monopol, tak ten Octagon by dělal docela dost eventu a dělá je fakt dobře, tak ale spoustu zápasníků stojí. Jo, spoustu zápasníků stojí, oni ještě navíc razí trend toho, že chtějí být světová organizace, takže tam spoustu zahraničních lidí, ale pak ty český kluci stojí a slovenský. Hmm. Takže to, že tady se objevil další lídr, který by mohl být velký, já si myslím, že to konec konců během roku uvidíme, jak to bude. A že to bude takový, hm, že to bude takový pikantnější, ale bude to zajímavý a že ten trend to MMA se ještě oživí, jako za mě to je určitě krok správným směrem. Tak jo, my vám budeme držet palce nejenom v MMA kariéře, ale i v té policejní a děkujeme, že jste si na nás našel čas. Ještě nekončíme, máme připravených několik otázek do našeho bonusu, takže pokud to lidi bude zajímat, tak se určitě podívají. Dobře, tak díky jo, moc. díky moc. Vám Děkujem. děkujeme, že nás sledujete, podporujete a pokud chcete vidět bonus, tak pojďte na náš Patreon. Díky, ahoj. Petr se by se ptá. Dobrý den, co říkáte na Mike je pán, co byste udělal v případě, že byste s ním dostal možnost být zavřený v místnosti bez kamer a světků? Když to bude něco závažnějšího, tak nevidím důvod, proč by ten člověk neměl být jako tvrdší. Je to represivní složka a ta demokracie v tu chvíli jde trošku stranou. Jo. Jaké je podle vašich zkušeností u policie čer zastoupení v uvozovkách bez mozků, kteří tam jsou jen proto, aby si něco dokazovali nebo léčili své mindráky? Tak s Karlem se známe někdy od roku 2013, tak nějak posledních pět let spolu kamarádíme víc. V přípravě mu pomáhám hlavně jako sparring partner, že mu simuluju ty jeho protižky, s kterýma on nějakým způsobem funguje. Ty jsi měl možnost spárovat s Hamzatem Šimájevem, když ještě nebyl ta hvězda, co teďka už je no. v UFC. Ty sparringy s ním byly strašný. To bylo mě obrovskou prostě jako na Já jsem s ním nebyl schopný nic udělat. Bylo vidět, že s ním máme problém úplně všichni.